registrovali ve svých hlasovacích zařízeních těmi kartičkami, které jste dostali do prezence, abychom mohli započít jednání dnešního zastupitelstva. Na začátek mi dovolte jenom takovou informaci, že na základě žádosti klubu Pirátů a Zelených svolávám jednání předsedů všech klubů zastupitelstva. Po dnešním jednání zastupitelstva v zasedací místnosti rady v 5. patře. Čili je to jenom informace, k tomu ještě jednou zopakuju všichni předsedové klubů, aby se zúčastnili jednání v 5. patře zasedací místnosti rady na základě žádosti klubu Pirátů a Zelených. Děkuji. Takže v tuto chvíli zahajuji jednání zastupitelstva. Chtěl bych vás zde všechny přivítat. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, jsme zde všichni, kdo není omluven. Chtěl bych vás upozornit na to, že se pořizuje zvukový záznam z tohoto jednání. Proto bych požádal, aby všichni mluvili zřetelně na mikrofon. Některý člen zastupitelstva požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachyceno doslovně. Nechť na to prosím upozornit předem. Dále bych vás chtěl požádat, aby návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy byly podávány nejprve ústně a pak písemně na žlutých formulářích návrhového výboru a rovněž, aby všechny interpelace byly podávány písemně na zelených formulářích, možná na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte všichni zastupitelé na stolech a další si můžete vyzvednout návrhového výboru. Občané, kteří by chtěli vystoupit a přihlásit se do diskuze, tak ty poprosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačně administrativního oddělení v prezence, a to předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k objednávaným bodům programů podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru. V tuto chvíli bych si dovolil navrhnout pověřovatele zápisu, a to pana zastupitele Zobala a paní zastupitelku Todlovou. Jsou nějaké jiné návrhy, doplnění, změny? Není tomu tak, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, jeden nehlasoval. Děkuji. Dále v souladu s jednacím řádem bychom zvolili členy návrhového výboru. Tam bych si dovolil navrhnout pana zastupitele Popisuda, pana zastupitele Hadravu a paní zastupitelku Balabánovou. Jsou k tomu nějaké připomínky, návrhy, doplnění? Není tomu tak, nevidím, takže budeme hlasovat o tomto složení návrhového výboru. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 33, proti nikdo, zdržel se jeden. Děkuji. V tuto chvíli bych poprosil návrhový výbor, aby si vzal své hlasovací kartičky a zaujal místo u stolku návrhového výboru. Jakmile tak učiní, budeme hned pokračovat v jednání. Ještě dovolte, než budeme hlasovat k programu, abych vás upozornil, že městská část
získala v tomto roce nejvyšší ocenění v Národní ceně kvality, excelentní organizace s pěti hvězdičkami, což je nejvyšší ocenění pro úřad jako takový. Cena je zde vystavena, můžete se podívat, dovolte, abych poděkoval všem, kteří se na tom získání tohoto ocenění zúčastnili aktivně, takže ještě jednou velké poděkování. Myslím, že je to dobrá vizitka nejenom pro zastupitele úřadu, úředníky, ale pro celou Prahu 13. Děkuji. Tak, v tuto chvíli... Děkuji. V tuto chvíli budeme hlasovat o programu jednání pro druhé zasedání zastupitelstva, tak jak byl schválen radou a byl v řádném termínu předložen. Otevírám v tuto chvíli rozpravu k programu, jestli je nějaká žádost o doplnění nebo úpravu programu. Nevidím, takže budeme hlasovat o navrženém programu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jak se slyšel? Všichni pro, takže program byl schválen a budeme pokračovat podle schváleného programu. Prvním bodem je rozbor hospodaření městské části za první až třetí čtvrtletí a účetní závěrka městské části Praha 13 za první až třetí čtvrtletí. Materiál prošel všemi dotčenými orgány městské části, včetně finančního výboru. Jenom na úvod bych chtěl říct, že hospodaření městské části skončilo v prvním až třetím čtvrtletím roku 2018 přebytkem výši zhruba 101 milionů korun. Dosažená výše přebytku je ovlivněna zejména nespotřebovanými dotačními prostředky, zejména dotačními prostředky na výkupy pozemků. Tam se jedná o to, že ty výkupy musíme projednávat vždycky s těmi vlastníky, soukromými vlastníky, takže není to někdy jednoduché, ale my se musíme pohybovat v rámci cenové mapy a odhadů, kde samozřejmě někteří ty soukromí vlastníci mají úplně jiné představy, než nám umožňuje jak cenová mapa, tak ty odhady. Prvním až třetím čtvrtletí žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem do rozpočtu nenastaly. Celkové příjmy výdaje vykazují nižší plnění. Vliv na tuto skutečnost měly větší investiční akce, které byly zahájeny, ale fakturace bude probíhat až v posledním čtvrtletí. Je to tak vždycky, je to tak každoročně, je to v zásadě standardní záležitost. Převody prostředků na krytí investičních akcí hrazených z prostředků z prodejů technologických celků a bytových jednotek byly realizovány v menším objemu. Tyto převody se realizují až na základě skutečné fakturace, která proběhne u většiny akcí do konce roku 2018. Více finančních prostředků směřovalo v prvním až třetím čtvrtletí především do oblasti školství, městské infrastruktury, životního prostředí a na zajištění činností spojených s výkonem státní správy a samosprávy. Tam ještě dovolte také informaci. My vykonáváme státní správu a výkon státní správy pro hlavní město Prahu a v zásadě i pro stát, ale nejsme, nedostáváme adekvátní finanční prostředky, čili bohužel jde to i na vrub rozpočtu městské části, čili když to řeknu jinými slovy, tak to, abychom mohli vydávat pasy, občanky a další věci, tak někdy tak musíme na to brát peníze z údržby, sekání trávy a podobně, což je samozřejmě nesystémové, ale potýkáme se s tím stejně jako všechny radnice už dlouhodobě. Včera, když jsem měl možnost jednat s panem primátorem na setkání starostů, tak on také předesílal, že hlavní město Praha musí vykonávat tuto správu a od státu nedostává dostatečné finanční prostředky. Čili budeme se snažit a doufám, že nová politická reprezentace na hlavním městě bude více tlačit a bude důslednější v tom, aby všechny tyto peníze byly kryty. Jinými slovy, aby to, co si stát, případně hlavní město od nás objedná, tak aby bylo také zaplaceno. Takže to je k tomuto materiálu na úvod. Otevírám rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Vaberka. Dobrý den, já mám k tomu bodu na také tři drobné dotazy. Točně se týkají, jsou uspořené v důvodové zprávě. První je na stránce 5, kde je uvedeno,
že hlavní no, byly transfery na místo 13, je tady pod transfery na podporu účinnosti městských organizací a dále následuje pod na podporu sportu. Oba dva transfery jsou ve výši 2 milionů a je uvedeno, že transfery nebude dosud čerpány. Tak jestli k tomu můžeme dostat nějaké vyšší informace, o jaké tím se přesně jedná, proč ještě nebyly čerpány, jestli budou čerpány do konce roku. A další druhý dotaz je na stránce 7. U vnitřní zprávy je uvedeno, že za první až třetí čtvrtletí byly dosud čerpány výdaje ve výši necelých 63%. A můj dotaz je, jestli se plánuje na poslední čtvrtletí výdaje výrazně navýšit, že by bylo ceny je skoro 40% na poslední čtvrtletí, a nebo jestli skončíme tedy v této kapitole v přebytku. A poslední dotaz, co už zmínil pan starosta, je k výkupům pozemků. Dá se dodat, že z hlavního města jsme dostali na výkup pozemků 74 milionů necelých. A jestli se mohu zeptat, o jaké pozemky se konkrétně jedná, a jestli se plánuje, že nestihneme vykoupit do konce roku, nebo pokud náhodou nestihneme vykoupit do konce roku, že budeme muset vracet na malý ztrát, nebo nám zůstane. Děkuji moc. Děkuji za dotaz. Já než předám slovo těm zodpovědným vedoucím odboru, kteří vám detailní, tak k tomu třetímu dotazu. Tam je to každoročně zhruba stejné, že v případě, že nedojde k vyčerpání těch finančních prostředků na výkupy, tak žádáme hlavní město o převod finančních prostředků do roku následujícího. A je to právě z toho důvodu, jak už jsem zmínil v úvodu, že na naší straně je vždycky vůle, abychom mohli ty pozemky vykoupit. Ovšem, někdy je to daleko složitější a delší na straně těch, kteří by ti, kteří prodávají ty pozemky, protože oni samozřejmě někdy mají úplně jiné představy. Já bych poprosil paní inženýrku Uramovou ještě k tím výkupům, jestli by mohla okomentovat možná detailně ohledně těch konkrétních pozemků. K tomu třetímu dotazu děkuji. Jedná se o výkupy pozemků, které jsou pod komunikacemi, pod budovami, kde potřebujeme vypořádat majetkoprávní vztahy. Magistrát nám schválil vlastně finanční prostředky na konkrétní pozemky, které potřebujeme vykoupit. My jsme oslovili všechny vlastníky pozemků a teď postupně podle reakcí jednotlivých vlastníků pozemků necháváme zpracovávat znalecké posudky. To znamená, že do konce roku to určitě nestihneme, ani nemáme reakce od všech vlastníků pozemků, proto budeme žádat o převod finančních prostředků do příštího roku. Děkuji, dále bych poprosil pana tajemníka, zároveň vedoucího ekonomického odboru k tomu druhému a prvnímu dotazu. Já začnu u toho druhého, to znamená o té hospodářské zprávy. V podstatě nyní můžu říci, že plánovaný rozpočet bude dodržen a to, co tam je, ta obava, že by mělo být v čtvrtém čtvrtletí, v podstatě čerpáno těch 40%, zaznělo to tady v úvodu, že v podstatě dochází k tomu, že to čerpání v průběhu roku je nerovnoměrné, až budeme v prvním čtvrtletí příštího roku hodnotit, to bude v květnu, respektive v červnu, čerpání, tak také uvidíme, že tam není ta správná alikvota těch 25%, bude se to pohybovat někde mezi 12, 15, max 20%. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, u těch dotací zdali byly, nebyly, jsou nebo budou čerpány. Je to to samé, v podstatě tak, když přijde dotace, takže do konce roku budou čerpány, ty, co nebudou čerpány, budou čerpány v roce 2019 a my ve spolupráci s magistrátem vždycky jsme vyzváni, se dělá tzv. Finanční vypořádání a v rámci tohoto finančního vypořádání, kdyby nedošlo k čerpání té dotace ve stávajícím roce, tak žádáme, aby ten příjemce té dotace o ní nepřišel, byla tato dotace možná čerpat v roce 2019. Děkuji. Děkuji za vyčerpávající odpověď. Dále je přihlášen s technickou poznámkou pan zastupitel Mašek. Dobrý den, pane starosto, dobrý den, vážení. Já chci nahlásit, že jsou se s tímto bodem možný střed zájmu.
Děkuji, prosím, do zápisu, že byl ohlášen možný střet zájmu pana zastupitele Maška. Dále je někdo přihlášen do diskuze k tomuto bodu? Nevidím, takže budeme mu zaznít zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel? ...22 pro, nikdo proti, 13 se zdržel, materiál nebo návrh byl přijat, děkuji. Bude číslo 2 jsou rozpočtové změny za měsíc září až listopad 2018. To je taktéž materiál, který standardně pojednáváme na každém zastupitelstvu, protože rozpočet, který je schválen, je vždycky živý materiál, takže dochází k jednotlivým přesunům, rozpočtovým opatřením a změnám, kde máte navrženo v jednotlivých tabulkách, jaké finanční prostředky by byly převedeny na jaké další účely, s tím, že některé jsou s vlivem na výši rozpočtu, některé bez vlivu na výši rozpočtu. Otevírám tomu bodu rozpravu, kde je přihlášena paní zastupitelka Drhová. Děkuji, já jsem chtěla, nestihla jsem technickou, já jsem v tom minulém hlasování omylem hlasovala pro, ráda bych naznamenala, že jsem se zdržela. A jinak, co se tohoto tisku týče, tak my se teď také zdržíme z důvodu, důvody jsou dva, jednak vždycky při schvalování rozpočtu jsme chtěli, aby byl stanovený nějaký limit pro tyhle ty přesuny a dalším důvodem je, že zatím nejsme ve finančním výboru, což doufáme, že se změní a budeme se moct účastnit těch podrobnějších debat, které se na půdě výboru vedou. Děkujeme. Děkuji za poznámku. Dále do rozpravy k bodu číslo 2. Rozpočtové změny. Nemám nikoho přihlášeného, proto budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? 21, nikdo proti, zdrželo se 14, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 3 jsou informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13. Je to materiál, který taktéž předkládáme na každé zastupitelstvo v tabulci, vidět, kolik finančních prostředků máme uloženo, v jakém finančním ústavu a jaké jsou z toho úroky a jaké je určení těchto finančních prostředků. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. 21 pro, materiál byl schválen. Bodem číslo 4 je změna finančního plánu zdaňované činnosti městské části Praha 13, včetně správcovských firm. Taktéž materiál, který jsem obvykle chodil, a to z toho důvodu, že zejména u správcovských firm dochází k úpravám těch schválených rozpočtů, ať už z důvodu nepředvídatelných oprav jednotlivých bytových jednotek, případně nebytových prostor, a dochází někdy k prodejům a podobně, takže proto tam dochází ke změnám. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? 25, kdo proti, zdrželo se 10. Děkuji. Pátým bodem je materiál, kvůli kterému v zásadě se byl hlavní důvod, aby se sešlo dnešní zastupitelstvo, a to je rozpočtové provizorium městské části Praha 13 pro rok 2019, protože městská část, když má rozpočet již připraven, tak nemůže schválit standardní rozpočet, než je schválen rozpočet hlavního města Prahy, ten by se měl schvalovat až zítra. Takže pokud by tam došlo k nějakým změnám, tak my na to samozřejmě musíme nějakým způsobem reflektovat a zároveň standardní rozpočet musí být vyvěšen podle zákona s dostatečným předstihem na úřední desce. Proto schválíme rozpočtové provizorium, které říká, že budeme čerpat v tom rozpočtovém provizoriu 1/12 schváleného rozpočtu z roku tohoto, čili pro příští rok z roku předcházejícího. A jedná se o standardní materiál v tom smyslu, abychom, aby městská část mohla normálně fungovat a
následně příští rok bychom měli schvalovat rozpočet standardní. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 24, proti nikdo, zdržel se 11, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 6 je změna využití finančních prostředků z prodejů bytových jednotek. To jsou finanční prostředky, které v minulosti, možná už před předcházejícím volebním období, jsme schválili na realizaci tzv. Kamerového systému, který nikdy nebyl realizován, nicméně jsou tam na něj alokovány finanční prostředky. My ty finanční prostředky navrhujeme realizovat jinde. To znamená, chtěli bychom využít necelých 6,5 milionů korun na úpravu nástupní plochy před vchodem základní školy Kuncova, včetně rozšíření obslužné komunikace. Tam se jedná o to, že byla postavena nová školní jídelna z dotace, nebo zejména z dotace magistrátu, ale ta dotace se nevztahovala na plochu zásobování tohoto zařízení, čili je potřeba upravit plochu před školou, aby nedošlo při zásobování ke zranění dětí a těch, kteří vlastně do školy chodí. To je jedna z těch věcí. Druhá věc je, že bychom zároveň realizovali venkovní učebnu na základě požadavku školy, protože je to věc, která se nám docela osvědčila i na jiných školách, a proto žádáme o přesun těchto finančních prostředků na realizaci této akce. Jinak je samozřejmě vše popsáno důkladně v důvodové zprávě. Do rozpravy, kterou tímto otevírám, je přihlášen pan zastupitel Kovář. Dobrý den. My jako klub Zelených a Pirátů si uvědomujeme, jaký je účel těchto peněz, a víme i, že budou probíhat i další úpravy, ale dokumentace, která byla nám poskytnuta k tomuto bodu, nám přijde nedostatečná a chtěli bychom proto požádat o nějaké podrobnější materiály a do té doby tento bod odložit. V opačném případě bychom se chtěli zdržet hlasování. Díky. Dále pan zastupitel Vaverka. Dobrý den, můj dotaz je víceméně podobný, protože ta důvodová zpráva je víceméně 1A4, kde je napsáno, že se jedná o terénní úpravy a stavbu brány. A víceméně na základě tady toho textu člověk není schopen především vědomým a svědomým rozhodnout, jestli 6,5 milionů je adekvátní část, takže si mohl poprosit, jestli by mohlo být standardem, že přílohy a důvodové zprávy budou obsáhlejší a bude tam třeba více popsán samotný projekt a jenom pár slov, tak je to takto. Děkuji. Děkuji, dávám slovo předkladatelce paní místopředsedkyni starostce Plesníkové. Takže v první řadě já se nestotožňuji s tím, aby tento materiál byl přerušen. Důvodová zpráva, já si myslím, že je celkem dobře to tam vysvětlené. Možná bych jenom doplnila ke konkrétním bodům, jsou tam celkem tři body. Ta úprava by stála 4 miliony 300, úprava plochy pro venkovní učebnu 1 milion 500 a plus instalace ocelových mříží asi 650 tisíc plus minus. Tento výsledek tady předkládám z toho důvodu, protože je potřeba tam dokončit ty úpravy, které jsme začali, a hlavně jde nám tam o bezpečnost dětí, že se nám tam křížil vlastně příchod dětí do školy, a z druhé strany nám tam potom jezdí do toho auta zásobování. Takže jsou to vlastně investice, které jsou dodatečné. Co se týče potom toho altánu, tam jsme si zažádali z operačního programu o vybudování té venkovní učebny a
návaznosti na, ten, na budovanou vlast, tu jídelnu, nám tam být nějaký ten suchý folder, s kterým my teď musíme pracovat. Jo? Takže proto jsou tam ještě, požadujeme další úpravy. Jo? Jak tady již bylo řečeno, ty peníze, které jsme dostali od magistrátu na výstavbu jídelny, se týkají čistě jenom té stavby. Nic víc toho nemůžeme pořídit, zaplatit. Bychom ty peníze museli vracet. Takže proto tady je tento materiál. Jinak nabízím opozičním zastupitelům prohlídku přímo na místě, kde vám může být ukázána projektová dokumentace, ale pokud máte ten materiál tady předložený, tak bych prosila nejméně týden 14 dní dopředu tuto žádost. Klidně se za náma zastavte, za mnou na odboru školství, zajdeme přímo na místě, ukážeme projektovou dokumentaci, ekonomický prostě, nebo financování těch jednotlivých části toho projektu. Děkuji, paní místostarostce. Dále se hlásí do rozpravy paní zastupitelka Drahová. Já bych chtěla podpořit to, co tady bylo s tím kolegy řečeno, že ten tisk je skutečně jenom fakt jako nedostatečně zpracovaný v tom, abychom se mohli podle toho nějakým způsobem odpovědně rozhodnout. A to, co tady teď bylo řečeno, pokud je to 14 dní dopředu, my vlastně se dozvíme, opravdu pokud nejsme ve výborech. To je jeden z těch důvodů, proč vlastně usilujeme urputně o to být ve výborech. Protože když budeme ve výborech, budeme vědět, co se chystá. Určitě na výboru se to projedná a pak tady se nemusíme domáhat takhle nějakých dodatečných informací. Pokud ve výboru nejsme, tak se vlastně dozvíme týden před zasedáním zastupitelstva, prostě jaký je program. My si to vyzvedneme, podíváme se a třeba, tak, abychom se sešli, tak máme opravdu jako je to v řádu dnů a nemáme potom už čas vlastně sem, protože každý máme své zaměstnání, tak se to uspůsobit třeba tak, abychom sem přišli v úřední čas a dohledávali si nějaké další informace. Takže pokud ten stav zůstane tak, jak je, to znamená, že nebudeme mimo výbory, tak bychom opravdu prosili o to, aby ty materiály byly zpracované v takové podobě, abychom nějakou základní informaci skutečně měli. Děkuji. Tak děkuji. Dále pan zastupitel Roberka. Já bych chtěl reagovat na to, že je těžké požádat nějakou prohlídku už na tu dopředu, když jsme ty materiály dostali co někde pracovní sedem. A když jste nějaká projektová dokumentace, tak proč nebylo třeba možné tu projektovou dokumentaci dát jako přílohu k materiálům, kde vyčetnu na ty informace, tak bylo větší se rozhodnout, protože tady to je až čtyři, kde je tam zhruba popsáno prostě nějaké terénní úpravy, stavba brány a venkovní usídla, to je opravdu důležité se rozhodnout. Děkuji. Děkuji, paní předkladatelka Plesníková. Já jenom opravdu stručně, tady není k tomuto tisku žádná složitá projektová dokumentace. Když si to přečtete, tak jsou tam opravdu jenom nějaké terénní úpravy. A teď nechci trošičku do vás lípat, ale vy víte třeba, že ta stavba jede a podobně. Zatím třeba žádný z vás se vůbec, nebo pan magistr Kolář, myslím, se začal informovat. Jo, vy jako zastupitelé máte mít přehled pořád, pokud se nemíním. Jo, tak. To potom, co se děje na městské části. Tak já děkuji, dále do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, čili pro zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o navrženém usnesení, tak jak je navrženo. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 11, návrh byl přijat. Bodem číslo 7 je žádost o účelové finanční dotace na rozvoj sportu. Předpokládám, že budou stejné připomínky tak jako v minulosti, ale já bych chtěl říci, že toto jsou dvě žádosti, které obdržela městská část na dotaci, která má být projednána zastupitelstvem, to znamená DSD Praha žádá o finanční dotaci 200 000 Kč. A policejní volejbalový klub Olympic Praha žádá o 70 000 Kč. Jsou tam zmíněné i konkrétní věci, na jaké konkrétní záležitosti by toto mělo být čerpáno. Bez změn zde předkládáme a předkládáme s tím, abychom těmto dvou sportovním klubům tuto dotaci.
dotaci z rozpočtu městské části poskytli. Otevírám rozpravu a je přihlášena paní zastupitelka Drahová. Děkuji, pane starosto, máte pravdu, máme podobné výhrady jako v minulých letech. S těmito dvěma vlastně žadateli nemáme problém, my ten tisk podpoříme, ale zároveň jsme chtěli říci, že vlastně, nebo jsem jménem našeho klubu, teda bych ráda vyjádřila ochotu se bavit o tom, jakým způsobem do budoucna vlastně rozdělovat zejména prostředky z toho hazardu, které městská část dostává, a jakým způsobem zpřehlednit celkově rozdělování podporu jak sportovní činnosti, tak i těch volnočasových a případně kulturních aktivit. A nemyslíme si, že tady to fórum na zastupitelstvu, kde to bude vždycky jenom nějaký ping-pong, máte pravdu, já tomu nemůžu říct nic jiného, než že jsem, než jsem říkala v minulých letech, kdy prostě žádost o dotaci, která začíná, vážený pane starostu, přejeme vám hodně zdraví a hodně úspěchů, prostě není dobrý základ pro nás, pro to, aby takto se rozdělovaly veřejné peníze. Myslíme si, že by mělo být nějaké grantové schéma nebo nějaký transparentnější proces, ale já teď momentálně žádný návrh nemám a rádi bychom s vámi otevřeli na tohleto téma debatu, čili jestli je možné vyvolat nebo uspořádat nějakou schůzku s lidmi, kteří to tady mají na starosti. Víme, že třeba v minulých letech i byly nějaké návrhy, co se týče zjednodušení těch grantových řízení. Prostě celá tahleta oblast, která pro nás byla a je pro nás hodně důležitá, tak jsme chtěli se o tom separé, teda mimo zastupitelstvo, kde asi není na to nejvhodnější prostředí, jednat o možnostech, jak to přehlednit a zjednodušit pro žadatele. Takže to je naše prosba. Já prvnou odzadu, abych vám odpověděl. Za prvé, já myslím, že nejtransparentnější forma jednání je veřejně na zastupitelstvu. Já nechci jednat někde za zavřenými dveřmi, to za prvé. Za druhé nechápu, nebo možná chápu, že mi nepřejete zdraví a úspěchy, ale to já samozřejmě ovlivnit nedokážu. A z druhé strany, vy jste to zmínila, jedná se o peníze právě z hazardu. A vzhledem k tomu, váš klub je, tak jak jsem zaznamenal už v minulosti, zásadně proti hazardu. Proto jsem si ani netroufl vás nějakým způsobem přizvávat k rozdělování těchto špinavých peněz. To bych pro vás strašné, že si vůbec netroufám vás tímto oslovit. Pan zastupitel Vaverka. Já bych akorát dobře posud pana Zuzana Drhová, když si v lednu Rada městské části schválila nějaké grantové schémata, které by se rozhodlo přibližně 600 tisíc a do těchto projektů se přihlásilo více než 70 žadatelů. A všichni žadatelé, maximální část, kterou tyto žadatelé dostali, bylo 30 tisíc. A museli mít třeba evidenční list členské základy. A proti tomu se tedy rozdělou další peníze, kde vlastně stačí napsat dopis starostovi a je možné dostat až několikanásobně více, než je limit pro ty schválené grantové schémata. A je to, že jsme dost nespravedli určitým systematickým žadatelům, kteří třeba ani netuší, že je možné získat výrazně větší finanční prostředky bez složité administrativy měla nějaké investičenské základy a jenom se tím napsal nějaký dopis. Děkuji. Bych chtěl upozornit, že granty jsou v úplně jiném režimu než finanční prostředky rozdělované právě z těch peněz, které dostáváme z hlavního města, které jsou jasně rozděleny a můžou být použity pouze na určité věci. Grantové peníze jsou schváleny v rozpočtu městské části a proto se rozdělují jenom to penzum, takové, jaké schválí zastupitelstvo a probíhá to přes grantovou komisi. Jiné peníze, o které je žádáno, to jsou zejména peníze z hazardu, tak jsou rozdělovány podle úplně jiného zákona a podle právě ne podle grantového schématu. Dále paní zastupitelka Drhová.
Já jenom bych reagovala na jednu věc, kterou jste říkal, a to je, že nejtransparentnější jednání tady na zastupitelstvu a nebudeme jednat někde separé. Abych to vysvětlila, my dostáváme vlastní žádosti, pokud je o grantové schéma, tak je to nějak zveřejněné, lidé se hlásí, předpokládám, že je zaevidované, kdo o ty peníze žádá, nežádá. Co se týče těch dopisů, tak my vlastně vůbec nevíme, kdo žádá, nežádá. K nám tady prostě propadne jako některé z žádostí na pana starostu. Já se můžu pouze domnívat, kdo všechno vás žádá nebo nežádá, kdo dostane, nedostane. Prostě nemá to žádná pravidla, prostě vlastně rozdělovat veřejné prostředky jenom na žádosti prostě oslovení konkrétních, možná spřátelených, možná nespřátelených, já nevím, subjektů. Prostě takhle bych se s veřejnými prostředky nakládat nemělo. A opakuju naši vůli a ochotu o tom jednat, tak aby opravdu jsme, to nebylo jako v loňském roce, kdy na každém zastupitelstvu, my se vůči tomu vymezujeme, na každém roce zastupitelstvu opakujeme to samé a myslím si, že to k ničemu nevede. Jenom jedna úprava, ten žadatel, který si žádal ty peníze tím dopisem, jak vy říkáte, musí splnit zákon z 250/2000 paragraf 10c a tímto se řídíme. Pan zastupitel Vaverka ještě. Ano, já chápu, že pro ty granty máme i různé zdroje financí, ale ten hlavní dotaz byl, jestli ty finance, které rozumí třeba z hlavního města Prahy nebo z hazardu, není opravdu možno rozdělovat více transparentně, než tomu dotyka, kdy vlastně člověka musí napadnout, musí napadnout, že má poslat dopis a někdy jde. By bylo nějaká výzva pro sportovní oddíly, kdy se můžou věc peníze hlásit, tak bych to považoval za rozumnější, než že někoho napadne, že má poslat dopis. Děkuji. Pan zastupitel Hrdlička. Pane starosto, aspoň za mě osobně mám určitě politické úspěchy i zdraví přeju, také popřeju úspěchy a zdraví všem. Nemusíte se určitě ostýchat nás přizvat k diskuzi podle vašeho tvrzení o špinavých penězích, ale spolu se můžeme bavit o tom, jak je čistě rozdělovat. A zeptám se teda konkrétně, navážu na to, co říkala paní Drva, byste schopen nám nebo někdo z kolegů předložit třeba seznam nebo ty konkrétní dopisy žadatelů, kteří neuspěli, nebo jo, to, co tady zaznělo, nějakým transparentním způsobem. Takový seznam neexistuje, protože ti, co si požádali a splnili ten zákon, tak dostali dotaci nebo dostali ty peníze. To tak je. No a ještě bych chtěl říct si, říkáte, abych nebyl ostýchavý, já jsem od přírody ostýchavý, já se stavím, takže musím strašně muset bojovat ještě. Tak, dále do rozpravy k tomuto materiálu hlásí se někdo? Nehlásí, čili budeme hlasovat podle navrženého usnesení, tak jak je navrženo. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, 2 se zdrželi, děkuju, materiál byl přijat. Bodem číslo 8 je personální obsazení výboru zastupitelstva městské části, tak jak byl schválen radou městské části a doporučen jednotlivými předsedy výborů, takže takto je to zde předloženo. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za slovo. Vzhledem k tomu, že třeba pan starosta k tomuto bodu bylo předloženo doporučení rady obsadit výbory a obsadit je bez zastoupení kohokoliv z náze Zelených a Pirátů pro 13, rád bych přítomné zastupitele i veřejnost alespoň ve stručnosti informoval, co tomu předcházelo. Nám Zeleným a Pirátům v minulém volebním období byla často nasazována psí hlava ve smyslu, že jsme nekonstruktivní. Na druhou stranu, když jsme v podstatě jedinkrát za ty uplynulé 4 roky dostali příležitost nějakým způsobem se zapojit v přípravě strategického plánu, tak jsme dokázali, že umíme být platným hráčem. A já osobně, když jsem se stal zastupitelem a posledce předsedou našeho zastupitelského klubu, tak jsem upřímně doufal, že se nám podaří nastavit vzájemnou spolupráci tak,
aby jsme všichni společně pracovali ve prospěch Prahy 13. Tak já jsem věřil, že si dokážeme sednout ke společnému stolu a věcně se bavit o tom, jak nejefektivněji řešit problémy. Aspoň tak já jsem na to asi nejenom já zvyklý ze svého osobního zaměstnání v komerčním sektoru. No a co se teda stalo? Já jsem vlastně už v říjnu vyzýval pana starostu ke schůzce, byl jsem odmítnut, vyzýval jsem po druhé, nakonec jsme se sešli s panem starostou z předsedy koaličních klubů, kde já jsem vlastně představil přání našeho klubu konstruktivní spolupráce v tomto volebním období, což jste kvitovali pozitivně, pan starosta, předsedové, aspoň tak jsem tady pochopil. Ale vlastně jsem se od vás v rámci diskuze nedověděl žádné konkrétní důvody, proč nechcete zastupitele za Zelené a Piráty pro 13. pustit do kontrolního a finančního výboru, o kterém se zrovna mělo na zastupitelstvu hlasovat. No, rozešli jsme se s tím, že se vlastně sejdeme před dalším hlasováním o členství výboru, ke kterému právě došlo. Takže do domluvy já jsem vlastně opět oslovil pana starostu, předsedy zastupitelských klubů. Nic, urgoval jsem, oslovoval jsem individuálně, nic se nedělo, ale vlastně celé to skončilo tím, že pár dní zpátky jsem dostal formální dopis s tím, že návrh výboru je daný tak, jak leží v tomhletom bodě a že nemá smysl se scházet. Já jsem z toho docela zklamaný a považuji to jako nejenom z vaší strany za politicky nekonstruktivní, ale i z lidského hlediska mě to přijde prostě neslušný. A já bych se tuhle chvíli chtěl zeptat vás, pane starosto, i vás, předsedové ostatních zastupitelských klubů, jestli byste aspoň na tomto místě mohli nějakým způsobem vysvětlit věcně, proč si myslíte, že Zelení a Piráti, lokální politické uskupení s důvěrou bezmála třetiny voličů Prahy 13, by nemělo mít právo zájmy voličů ve výborech zastupovat. Děkuji. Děkuji, já za tuto proklamaci, zejména pro veřejnost, samozřejmě doufám, že to bylo tak načeno. Já se domnívám, že tady nejsme na nějaké zpovědnici, abychom si říkali proč, z jakého důvodu a podobně. To si musím udělat každý obrázek sám, samozřejmě věc není černá a bílá, já netvrdím, že pravda je na naší straně, jako netvrdím, že pravda je na vaší straně. Nicméně toto, takto proběhla dohoda koalice s tím, že takto navrhujeme současné rozložení ve výborech. Já netvrdím, že do budoucna nemůžeme jednat o tom, aby došlo k nějakým změnám. Nechci, abyste mě brali za slovo, že jsem teď slíbil tady, že dojde k nějakým změnám v nějakém určitém termínu. To já samozřejmě nemohu říct, neumím říct. A znovu zopakuji, že takto se usnesla koalice, takto je rozhodnutí to rady i jednotlivých předsedů výborů. Pan zastupitel Koudelka. Dobrý den, já bych se rád zeptal konkrétně pana předsedy výboru pro evropské fondy a informatiku, pana Provazníka, z jakého důvodu nepodpořil navržené kandidáty Pirátů a Zelených do svého výboru a jestli se připadá jako demokrat, pokud ignoruje 25% voličů Prahy 13. Děkuji. Tak já bych chtěl jenom upozornit, že opravdu tady nejsme od toho. Tady je předkladatel materiálu, jak vidím, jsem já. Nejsme tady od toho, abychom zpovídali jednotlivé členy zastupitelstva, co, jak, proč a ač. Pokud si o tom chcete popovídat, tak si o tom popovídejte, ale tady není platforma na to, abychom se tady zpovídali napříč jednotlivými členy zastupitelstva. Pan zastupitel Pastrňák technicky, pak pan zastupitel Murňák technicky. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já zase jsem byl rozhodnut nemluvit, poslouchat, protože tady je mnoho nových členů, musí se ještě učit lecos, ale přesto se ze všechno jsem byl rozhodnut se přihlásit. Nebo těm novým členům bych rád vysvětlil už to, co tu trochu předesla pan starosta. Mluvili jste tu o slušném chování. Měli byste vědět, že tady není žádná spovědnice a že vlastně nejste ani oprávnění tady spovídat a někoho předvolávat, aby se spovídalo vám tady z těch zastupitelů. Děkuji. Dále pan zastupitel Murňák technicky. Samozřejmě zastupitelé podle zákona o Praze mají právo prostě interpelovat předsedy výboru a pokud neumějí oni odpovědět na místě, tak musí písemně odpovědět do 30 dnů. Na to máte právo, ale nemusí vám ten předseda odpovídat tady. Pan zastupitel Kolář technicky.
Já bych vás jenom tady chtěl poprosit té slušnosti, pane zastupiteli Pastrňáku, kdybyste taky nemluvil s náma, tak to nevím, že nás pohrádáte. Děkuji. Tak, poprosil bych o sklidnění v sále. Tak, pan zastupitel Hrdlička řádně přihlášen. A já jsem vlastně chtěl říct něco podobného, co říkal tady Tomáš Buňák, že mám pocit, abyste vlastně předtím o tom mluvil, že nechcete jednat nikde bokem a že prostě nám zastupitelstvu se jako mají věci projednávat otevřeně, tak proto se jako o tom bavíme. Jaká jako vlastně je platforma, když to není zastupitelstvo, pro to, abychom dostali ty informace. A já jenom se vyjádřím k tomu, že jste říkal, že do budoucna a zároveň jako, že to není příslib a že jako není to uzavřené a tak. Tohle prostě, když to řeknu jako na placato, to je mlžení a když já jsem po vás chtěl, jak na té osobní schůzce, anebo vlastně i teď, odpověď na konkrétní důvody, pro které vlastně vy nesouhlasíte s tím, aby Zelení a Piráti hájili své voliče ve výborech, tak já jsem tu odpověď nedostal, jo? Protože já jsem říkal, my si dovedeme prostě představit, že se vám nemusí být nějaké naše personální návrhy třeba členů do výboru. Dovedeme si představit, že po nějaké historické zkušenosti, kterou tu vzájemně máme, bychom se mohli domluvit na nějakých pravidlech spolupráce. Ale vlastně žádná takováhle věcná diskuze přes opakované naše snahy nezačala a je to pořád jenom mlžení, odkládání, tak jako to vidíme tady. Dobře, tak děkuji, tak mlžím, no. Pan zastupitel Pastrňák, řádně přihlášen, nebo? Já se omlouvám, to jsem, jo. Se před, ale v každém případě teď si můžu reagovat, tak já bych se rád tedy omlouvil, jestli oni to vzali, jako že jsem si chtěl dotknout těch Pirátů a Zelených, kteří jsou tady první zastupitelství jako první období. Já jsem tam myslel, že jsou první období tady, takže mají ještě se co vlastně tady pozorovat, zjistit, co já to tady chodí. Normálně jako já se přiznám tomu, já jsem tady v 8. volební období taky jsem nežil v tom, že jsem přijímal a budu dneska prezidentem. Děkuji. Pan zastupitel Kovář. Já chtěl jenom říct, že přijímám omluvu. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Muncela, řádně přihlášen. No, takže dobrý den, já se taky původně nechtěl mluvit, ale pan Pastrňák mě k tomu víceméně donutil. Jako já bych vám chtěl jako říct, víte, co je to rozprava v mešatelní v smyslu toho slova? Rozprava. Jo. Takže ano, nejsme odpovědnice, samozřejmě, že nejsme odpovědnice, my se nechodíme se svými hříchy se vám vyspovídat, my jsme přišli se prostě jenom zeptat, jak je možné, že nejsme členy výboru, když jsme druhý nejsilnější zastupitelský klub. A to není standardní praxe, je to velmi nestandardní, jsme v podstatě jediný na Praze 13 celý Prahy, kde se něco takového stalo. Takže prostě se jenom ptáme. A tu konkrétní odpověď jsme nedostali. Takže pokud nám konkrétně odpovíte, tak my nebudeme tady z toho dělat zpovědnici. Je to takhle jednoduchý. Děkuju. Děkuji, já jenom odpovím, abyste to pochopili. Být ve výborech není věc nároková. Na tom se asi shodneme. A prostě vy nejste koalicí navržení do těch výborů, protože ta věc není nároková. To je celé. Nikdo vám nedokáže asi pravděpodobně odpovědět na to, proč. Jako nikde není ani popsáno, my nemusíme zdůvodňovat proč. Prostě nejste navržení do těch výborů, protože je to nenároková záležitost. Pan zastupitel Koudelka. A ještě jednou dobrý den. Já bych rád připomněl především zastupitelům za ANO a ODS, z nichž někteří byli přímo i účastní, jak vypadalo minulé zastupitelstvo hlavního města Prahy, kde jejich zástupci, zastupitelé, tuším 2 až 3 hodiny rozmluvali o tom, z jakého důvodu jsou strašlivě nespokojeni s tím, proč do výborů jsou navrženi za ně pouze 3 zástupci. Nebavíme se vůbec o tom, že by nebyli připuštěni ani jeden do jediného výboru. Děkuji. No na to já také zareaguji. Zastupitelstvo hlavního města je samozřejmě jiná platforma, ale já jako zastupitel hlavního města jsem řekl, a to je tam i na záznamu, že je možné, a řekl jsem to i panu primátorovi, ať nezvolí nikoho z opozice do výboru. To já jsem tam prostě řekl. Já jsem v žádném případě nespochybňoval to, kdyby někdo do výboru nebyl zvolen. To přeci víte, můžete si ten záznam vyjet.
A vůbec já jsem nic takového neříkal, že máme nárok, nebo proč navrhuje někdo to, proč navrhuje někdo tamhle toho. Já jsem řekl, že je to pouze na politickém rozhodnutí koalice, jestli, jestli opozici do výboru dá nebo nedá. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji, dobrý den. Já bych rád zmínil, že i pro veřejnost, protože v tom dost lidí má guláš, tak výbor je jaksi orgánem zastupitelstva, nikoliv vládnoucí koalice, nikoliv rady. Rada si vytváří komise. Já říkám ano, nemusíme být v komisích, ale pokud jste nezapomněl, co znamená to DR v ODS, tak v rámci demokratických principů, pokud je jaksi ten výbor, jak už jsem zmínil, orgánem zastupitelstva, by v něm měly být zastoupeny v demokracii všechny subjekty, které jsou zastoupeny v zastupitelstvu. Děkuji. No, já bych jenom zareagoval. Asi se nebudeme poučovat o tom, co je nebo není demokracie, ale prostě v jednacím řádu i v zákoně o hlavním městě přeci není řečeno, kdo, kde, z jaké politické strany, v jakém poměru má být. Je řečeno pouze to, jaké počty v jednotlivých výborech mají být, že ten počet má být lichý. Dále je tam uvedeno to, že ve výboru kontrolním a ve výboru finančním nesmí být zaměstnanci úřadu s dohledem na rozpočet a podobně. A já na druhou stranu bych připomněl, když se tady budeme bavit o demokracii, například to, jak klub Pirátů na hlavním městě, když jsme to zmínili, dělá výběrové řízení na zastoupení v jednotlivých akciových společnostech. Tam ty váhy jsou nastaveny, samozřejmě odbornost, za druhé znalost pirátského programu a za druhé reference jiných pirátů a příznivců strany. A není, a nikdo to nerozporuje, je to v pořádku prostě, je to legitimní, nikdo to nerozporuje, je to v pořádku, takhle to prostě v těch výběrových řízeních vynastavené máte a vůbec nebudu nikoho poučovat o tom, jestli je nebo není toto demokratické. Paní zastupitelka Drahová. No, já jsem chtěla taky rozvinout tu linku, kterou tady začal Adam, a to se týká toho, že sice ta účast zastoupení ve výborech není nárokové, ale rozhodně není demokratické. My jsme si tady na začátku tleskali, jak dobře funguje úřad. To je jako určitě silná stránka prostě v městské části. Ale myslím si, že si nemůžeme tleskat, jak funguje tady samospráva. A když vy jste mluvil o tom, že vlastně úroveň magistrátu nebo zastupitelstva hlavního města Prahy je něco jiného než městských částí, tak já si myslím, že vytvořit nějakou atmosféru konstruktivní, my jsme, myslím, opakovaně vyjádřili jako stotožnění se momentálně s tou pozicí, že jsme v opozici, a chceme být jako opoziční zastupitelé prostě účastní toho dění. A opakovaně vlastně nám to je znemožňováno. To není jenom otázka prostě toho, že budeme mít na vizitce prostě člen výboru a budeme dostávat možná o 1000 korun měsíčně víc. Ale jde o to, že jsme odstříhnuti od těch informací, od těch debat a vlastně nemůžeme opravdu naplňovat ten mandát, který jsme od těch zastupitelů, od lidí dostali. Takže je to prostě nedemokratické a myslím si, že zatím v tom zákoně to není, že možná ten, kdo ten zákon psal, tak nepředpokládal, že to bude takto zneužíváno v podstatě, že se opravdu jde jenom na rámec toho zákona a jak si není zohledňována vůle těch voličů. Děkuji. Dále do rozpravy je někdo přihlášen k tomuto bodu. Třetí příspěvek, čím budeme hlasovat o tom bez rozpravy, jestli připustíme třetí příspěvek pana zastupitele Hrdličky po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 32, 2 se zdrželi, nehlasoval, pane zastupitele, máte slovo. Děkuji za tu možnost. Budu už jenom velice stručný. Vy
jste tady zmínil, nevím si, pane starosto, ale zaznělo tady jako možnost teda odpovědět písemně. Já jsem se vlastně jako chtěl zeptat, když jste říkal, že do budoucna tohle to není jako uzavřeno členství zelených a pirátů do výborů, o co nám vlastně jako celou dobu šlo, ať už to bylo v těch schůzkách, které my jsme chtěli svolat, nebo i v té diskuzi teď, je vlastně jako dozvědět se otevřeně ty důvody, pro které to teď nejde a možná nějaké jako vaše podmínky nebo očekávání, za který by to šlo. A chtěl jsem se tedy zeptat, jestli je možné, pokud tady nechcete z toho dělat spovědnici, jestli bychom mohli od předsedů dostat návrhy výbory písemně. To určitě ano, jenom abych to zjednodušil, když teda, abychom se netočili v kruhu. Prostě nemáte dostatek hlasů na to, aby bylo odhlasováno, abyste byli ve výborech. To je jednoduché. To je celé. Děkuji. Dále do rozpravy technicky pan zastupitel Hrdlička. No ale to je přece taková ta věc jako politická, nemáte dost hlasů. Já jsem se snažil tady celou dobu jako jménem našeho klubu tu diskuzi otevřít, tak pojďme spolupracovat a pojďme si říct, jako, za jakých podmínek budeme spolupracovat. A ohánět se tady jako počtem hlasů, ano, je to politika, asi je to politika, která se jako mi úplně jako nelíbí. Jo, možná se musíme učit, jak říkal tady pan Pastrňák, nějakým způsobem, které tady fungují, ale já opravdu prostě přicházím jménem našeho klubu s tím, pojďme spolupracovat a argument o tom, že jako není dostatek hlasů, je za mě prostě jako zástupný a výdlo. Pan zastupitel Mucela. Pan starosto, já ve svých praxi docela často navštěvuju úřady. A takhle, jak vy mluvíte, takhle mluví úředníci. To je úřednický alibismus a vy jste starosta, nejste úředník. To znamená, vy jste politik a vy máte odpovídat politicky. To znamená, my tady nemluvíme o tom, jestli nám zákon něco umožňuje nebo neumožňuje. My se prostě ptáme, proč z hlediska politické strategie takto jste zvolili postup a vy nám odpovídáte prostě jenom alibisticky jako úředník. Tak buď to se přiznejte k tomu, že prostě máte myšlení úředníka, anebo nám řekněte, proč. Díky. Proto. Pane zastupiteli Mucelo, vy mi prostě neříkejte, jak mám odpovídat to za prvé a jak mám myslet. Tak, dále do rozpravy k tomuto bodu. Máme někoho přihlášeného? Je přihlášen, takže poprosím pana předsedu návrhového výboru. Takže pan zastupitel Václav Hrdlička dal návrh usnesení o doplnění usnesení bodu číslo 8, a to doplnění členů z klubu Pirátů a zelených do jednotlivých výborů. Takže výbor majetkový, bakalář Jiří Koudelka, doktor Jakub Hlaverka, doprava a bezpečnost, Adam Kopecký, Václav Funcela, agenda 21, Václav Hrdlička, Jiří Koudelka, životní prostředí, Zuzana Drhová, Jana Horká, evropské fondy, informatika, Filip Riant a Jiří Koudelka, výbor sociální, Jana Horka a Zuzana Drhová a výchova vzdělávání, Petr Kolář a Václava Balachbánová. Děkuji za tento hlasovatelný návrh, čili udělali bychom oddělené hlasování nejdále. Nejdříve bychom hlasovali o tomto hlasovatelném návrhu doplnění jednotlivých výborů. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 12, zdrželo se 9, 3 nehlasovali, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli budeme hlasovat o původním návrhu po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jak se zdržel? Pro 23, proti 11, zdržel se 1, děkuji. Takže tak to bylo schváleno. Bodem číslo 9, personální změny ve složení správní rady sociálního fondu. Zaměstnavatele, tím, že odstoupil, nebo není zastupitelem, pan zastupitel Mariček, proto navrhujeme do sociálního fondu zaměstnavatele paní zastupitelku Ečekovou Maršálovou, technicky pan zastupitel Mašek.
Opět se hlásit střezán možný. Děkuji. Dále do rozpravy hlásí se někdo? Nehlásí, to zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? ...26 pro, nikdo proti, zdrželo se 9, děkuji. Dalším bodem je Fórum místní agendy 21, kde dávám slovo předkladatelce, paní zastupitelce Čekové. Tak jak si můžete přečíst v podkladech, tak 17.9. proběhlo veřejné fórum na radnici a vyjádřil se hodně zastupitelů, konkrétně 492 respondentů. Mým osobním, jako nemá cenu, abych vám teď přečítala, co máte před sebou, takže jenom chci k tomu dodat, že mým osobním cílem i kolegů z výboru Agendy 21 je vlastně naslouchat tím hlasům občanů a určitě respektovat tu participaci a věnovat se projektům, které občané berou jako prioritu. Takže já bych poděkovala předkladatelce tisku za krátkou informaci a otevřela bych tomuto bodu diskusi. Takže je přihlášený pan zastupitel Hrdlička. Díky. Ve veřejném fóru místní agendy 21, jak dobře víte, jsou občané dotazováni na to, na problémy, jejich řešení je úplně prioritní. A stejně jako v předchozích letech, tak i letos v těch budech umístěných na předních místech ankety se objevují témata výstavba, zeleň, rozvoj městské části. Například hned na druhém místě v tom veřejném fóru je zkoušela pro občanů chrám, mám radním a krám zastupitelům, kteří si přejí, cituji, zásadní rozvojové záměry projednávat s dostatečným předstihem s širokou veřejností. A tady si dovolím s politováním připomenout, že když jsme tady seděli cca před měsícem na posledním zastupitelstvu, tak většina z vás nepodpořila návrh na zřízení výboru pro územní rozvoj. A přitom víte, že právě výbor pro územní rozvoj je přesně tou platformou, která by to řešení vlastně, která by byla řešení pro ten deklarovaný zájem občanů veřejně projednávat rozvojové záměry. Já jsem se třeba díval na Prahu 5 a tady zasedání veřejného výboru pro územní rozvoj příští týden na sousední Praze 5 zrovna řeší věci třeba informace o probíhajících podnětech a změnách týkajících se území městské části Praha 5, podnět na pořízení změny územního plánu od Bělohorska, podnět na změny a tak dále a tak dále. Takže jsem jako dobrý důkaz toho, že výbor pro územní rozvoj jako veřejná platforma je právě ideální reakcí na to přání občanů, aby se ty záměry projednávaly veřejně. A my tady vlastně v rámci toho projednávání budu podpoříme usnesení, které úkoluje místo starosty, aby do půl roku přinesl nějaký návrh řešení k jednotlivým bodům a k jednotlivým problémům. A já bych vás chtěl poprosit zodpovědné místo starosty, kdybyste v rámci toho hledání řešení znovu uvážili zřízení výboru pro územní rozvoj. A my budeme s napětím očekávat tady výstupy na vaší půlroční práce. A pokud nedospějete k závěru, že ten veřejný výbor pro územní rozvoj by byl pro občany v tomto směru přínosem, tak aspoň doufám, že se za tu dobu podaří sformulovat aspoň nějaké objektivní věrohodné zdůvodnění, proč. Děkuji. Děkuji. Dále pan zastupitel Mlňák, agendě 21. Chtěl jenom dodat, že tady vlastně hrozí žaloba od nějakého zastupitele, když ten výbor nebude, že vlastně, že nemohl se vyjádřit k územní právací dokumentaci a tak dále, takže bych zvážil prostě zřízení tohoto výboru. Já očekávám, tuším, odkud hrozí různé žaloby, protože to je vaše specialita. Pan zastupitel Hrdlička. Možná ještě jednu věc, když jsme si tady v předchozím bodu nebo v tom bodu o výborech
vlastně zamázli webovi Zelené a Piráty ve všech výborech, tak jedním z těch výborů byla právě místní agenda 21. Já bych tady rád připomněl, že vlastně myšlenka místní agendy 21 přímo ve svém podpisu počítá s tím a říká, tady budu citovat, skopírovat jsem, že tady ze strany Prahy 13. Veřejná správa, jak úředníci, především politici, má prostředky k vytváření prostoru dobrých podmínek ke spolupráci, dialogu a vzájemné komunikaci a měla by mít bez ohledu na politickou orientaci zájem takovéto prostředí vytvářet, neboť kvalita života a spokojenost občanů jsou jistě nad stranickými cíly společnými napříč politickým spektrem. Takže jestli mezi těmi výbory, ve kterých si myslíte, že bychom neměli být je nějaký, kde to jde louter proti tomu principu, tak je to možná zrovna místní agenda 21. Já bych jenom chtěl zdůraznit, že se bavíme o bodu fórum místní agendy 21, kde je to sice poměrně široké, nicméně v tomto není prostor moc na projednávání, proč je nebo není zřízen nějaký výbor. Dále bych poprosil technicky paní zastupitelku Ečekovou Maršálovou. Já bych poprosil jenom technicky k bodu číslo 8 opravit moje hlasování na pro. Děkuji, tak jako jsme to umožnili paní zastupitelce Drahové, tak samozřejmě umožníme to i vám a děkuji. Dále poprosím k fóru místní agendy 21, jsou nějaké další návrhy na doplnění nebo změnu usnesení. Nevidím, že po zaznění zvukového signálu můžeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 35, proti nikdo, nikdo se nezdržel, takže návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 11, případy projednané v komisi škodní a pro likvidaci majetku. Tak toto je materiál, který je taktéž standardní, kde se odepisují jednotlivé věci, které máte v důvodové zprávě. Takže otevírám k tomu rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, proti nikdo, zdrželi se 2. Návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 12 je předávací protokol svěření movitého majetku základní školy Kuncova. Tam se jedná o to, že, jak jsem zmiňoval už v nějakém tom předešlém materiálu, ve škole Kuncova jsme postavili novou školní jídelnu a s tím samozřejmě související vybavení a podobně, čili tímto dochází k předání toho majetku svěření základní škole Kuncova, která má právní subjektivitu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem, který máme na projednání, je bod různé, jestli to říkám správně, dotazy a interpelace. Mám tady písemně zatím na sebe dvě interpelace a dotazy. Strategický plán od pana zastupitele Hrdličky. Předpokládám, že máte zájem o nahlédnutí do strategického plánu. Domnívám se, jestli to řeknu správně, že strategický plán byl schválen a je vyvěšen na našich stránkách, ale když tak prosím o doplnění, jestli tomu tak skutečně je, protože nemám přesné informace. Je tady pan magistr Šmíd. Strategický plán, kde je možné se k němu dostat, jestli je vyvěšen a podobně, poprosím o informaci. Dobrý den. Strategický plán je vyvěšen na našich webových stránkách přímo pod důležitými dokumenty. Je to tam hned první vlastně odkaz.
Děkuji. Dále tady mám interpelaci od pana Petra Koláře. V předvolebním programu ODS na Praze 13 byl slib na vybudování 4700 parkovacích míst na Zličíně. Tento projekt je záležitostí magistrátu a byl nyní zrušen a bude přepracován. Jak hodlá pan starosta dostat svému slibu, když tento projekt není v kompetenci městské části Praha 13 a on na něj nemá přímý vliv? Chtěl bych k tomu říci, že my jsme jednali v minulosti s hlavním městem, kde a byli jsme iniciátory, protože nechali jsme zpracovat celý ten projekt tohoto parkovacího domu. Minulé vedení magistrátu rozhodnutím rady rozhodlo o tom, že bude pokračovat v tomto projektu, zadalo firmě TCP, aby tento projekt dál rozpracovávalo a podle mých informací došlo k tomu, že hlavní město v tomto novém složení řeklo, že bude pokračovat jiným směrem a nebude toto realizovat. Já za sebe, ne jako starosta za ODS, ale jako starosta Prahy 13, se samozřejmě budu snažit o to a budu se snažit přesvědčit hlavní město o tom, že tento projekt smysluplný je a že smysl má, protože je skutečně z těch studií jediný možný, protože ten nový návrh, který je na zbudování stanice metra na Zličíně v depu a zároveň vybudování nových parkovacích domů tam, je sice hezký, nicméně jsou tam pozemkové problémy, protože ty pozemky vlastní soukromí vlastníci tam, kde by ten parkovací dům měl vzniknout. A zároveň není tam řešení a nebude vyřešený dle mých informací a všech posudků nájezd z dálnice D5 přímo k tomuto novému projektu. To znamená, že všichni, kteří by přijížděli do Prahy s směrem od Plzně, tak by museli těmto parkovacím domům, nově navrženým, respektive proklamovaným zatím v médiích, tak by museli jezdit po komunikaci Řevnické a na Radosti, což je samozřejmě problém, to znamená, že by všichni tito sjížděli přímo u IKEA a najížděli přes ten most, kde, jak dobře víte, už teď jsou obrovské problémy. Takže budu se snažit přesvědčit hlavní město, že ten projekt není špatný. A z druhé strany, v případě, že by dokázalo hlavní město vybudovat ten nový projekt na Zličíně u stanice metra nově budované, tak se domnívám, ale to by muselo projít diskuzí na městské části, že městská část by tento projekt samozřejmě podporovala také, protože každé nové parkovací místo je dobře. Takže pokud by vzniklo x parkovacích míst v tom novém návrhu, bude to asi jenom dobře, nicméně nechci být příliš skeptický, ale domnívám se ze znalosti té situace a z těch studií, které tam byly vytvořeny, že hlavní město Praha nemá vztah k pozemkům. Stejně tak, jak bylo řečeno, když už tam vedou koleje, tak metro tam jenom bude stavět, udělají si nějaké nástupiště a podobně. Mohl bych tady o tom rozprávit poměrně dlouho. Ta stanice nová je vzdálena zhruba 500 metrů od té původní, takže ta vlaková souprava metra má vůbec problém dojet, protože ona se musí rozjet a pak hned brzdit, takže tam ty intervalové problémy budou. A z druhé strany ještě je potřeba říct, že pokud by vznikla nová stanice metra na Zličíně v tom depu, tak podle těch uvažovaných parkovacích míst, které by tam eventuálně měly vzniknout, tak je počítáno s tím, že ráno by tam ti, zejména návštěvníci Prahy, najeli. Kdyby to bylo v nejoptimističnější variantě, 2000 automobilů, tak, a to je skutečně nejoptimističnější varianta, tak je předpokládáno podle těch dopravních studií, které tam jsou, že to bude probíhat mezi 6 a 8 hodinou ranní. Bude to nějakých, dejme tomu, 2000 lidí, s tím, že by odjeli z té stanice, z toho depa metra, ale celý zbytek dne až do večerních hodin je vlastně tento úsek absolutně nevyužíván. Na to všechno existují studie a já se spíš domnívám, že pan nový náměstek pro dopravu nemá dostatečné informace k tomuto, takže já budu jenom se snažit, aby dostatečný počet parkovacích míst pro návštěvníky Prahy vzniknul někde v této lokalitě, to si myslím, že je zájem všech. Přihlásila se k tomu jak Praha 17, to znamená Řepy, která má také obrovské problémy s parkováním, Zličín, samospráva Zličína chtěla ještě nějaké doplňující informace, čili nebudu tady říkat, že jim to jednomyslně schválili. Nicméně domnívám se, že by bylo škoda, když čtyřletá práce těch zodpovědných pracovníků, kteří pracovali na tom parkovacím domě, byla jen tak
hozena do kanálu. Na druhou stranu je pravdou, že vždycky nová politická reprezentace, která přichází, tak má své jiné priority nebo nějaké jiné, navrhuje určitá jiná opatření, to je naprosto legitimní, takže pokud se toto nebude realizovat, bude mě to velmi mrzet, ale nechci v žádném případě říkat, že to byl jenom slib Prahy 13, nebo mě jako starosty, nebo mě jako kandidáta za ODS, ale bylo to projednáno na hlavním městě a bylo to schváleno radou městské části a radou hlavního města, takže ten veřejný příslip tam byl dán, ale je samozřejmě v moci nové politické reprezentace, že se to realizovat nebude. Tak, dále technicky pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za slovo, já bych se vrátil k předchozímu bodu, nevím, jestli jste zaregistrovali, pan starosta položil otázku na mě a zároveň ji odpověděl. Já jsem si chtěl zeptat trošku na něco jiného, k tomu strategickému plánu. Samozřejmě ano, zajímalo mě také, jako kde je strategický plán, protože když jsem vlastně procházel jak stránky městské části Praha 13 a její příslušné sekce, koncepce rozvoje, strategický rozvoj a tak dále, tak tam vlastně buď všude visí ten plán starý, nebo případně ty stránky hází chybu a nefungují. Pokud se dívám na speciální stránky, které asi ve spolupráci s tou externí agenturou vznikly, tak tam je probíhá průzkum a připravuje se v dokumentech ke stažení, nic není. Ale to není tak důležité. Co já jsem se vlastně chtěl zeptat, je to, že ten strategický plán je na roky 2018-2024, pokud se nemluvím, to znamená první rok už máme za sebou. A vzhledem k tomu, že rozvoj obce vlastně je jedno z výsostných práv zastupitelstva, tak já bych se chtěl zeptat, jestli stejně tak jako v případě toho předchozího plánu bude probíhat nějaké připomínkové řízení, bude schvalováno zastupitelstvem, bude se projednávat na zastupitelstvu. Takže to je jeden můj dotaz v souvislosti se strategickým plánem. A druhý dotaz, který já jsem tady ještě říkal někdy před pár měsíci jako občan, jestli když vás požádám, myslím, že jsme žádali pana Šmída vás osobně ne, ale jestli můžeme dostat zdrojová data k tomu průzkumu, který vlastně nějakým způsobem potom formoval tu výstupní podobu. Děkuji za konkrétní dotaz, omlouvám se, jestli jsem odpověděl již předtím, ale protože tady bylo pouze napsáno strategický plán a nic víc, tak jsem odpovídal tak, jak jsem to z toho pochopil. Na tento dotaz, nebo tyto vaše dva dotazy, bude odpovězeno písemně. Technicky pan zastupitel Kopecký. Děkuji. Já bych vás chtěl poupravit ohledně toho parkoviště. Ten původní projekt, ten, co jste tedy podporoval, byl zhruba za 14,3 miliardy, když to ten stávající, ten se chystá, je v řádu 1,5 miliardy. A ano, je to poloviční kapacita parkovacích míst, nicméně bych vám hodně poupravil té informaci, ty pozemky, na kterým se bude stát nebo má stát, jsou již vykoupené a patří hlavnímu městu. Takhle, ano, abychom byli konkrétní, já jsem neříkal, že všechny pozemky, já říkám, že některé pozemky, to znamená i příjezdové pozemky, které tam jsou, nejsou právě vykoupeny, takže tam to souvisí s tím, že když postavíte dům, tak musíte k němu mít taky kam jezdit. Ale jenom říkám, že si myslím, že pokud hlavní město nebude chtít realizovat ten projekt, který hlavní město schválilo v minulosti a bude podporovat projekt jiný a nový a došlo by tam k tomu zlepšení dopravy, respektive k tomu, aby tam mohli parkovat klienti v rámci parkoviště Park & Ride, tak se domnívám, byť to tady není zatím projednáno a že se shodneme na tom, že každé nové místo je samozřejmě jenom dobře, ale chci upozornit na to a upozornit na to i pana náměstka primátora pro dopravu, že jsou tam úskalí toho dopravního napojení toho, této záležitosti. Ten původní projekt byl myšlen tak, že klienti nebo automobilisté budou najíždět přímo z dálnice D5, přímo do toho parkoviště. Tady je problém s tím, že ty brejle v uvozovkách, které tam jsou udělány v rámci celého toho nového pražského okruhu, tak podle všech těch studií neumožňují dopravní napojení dálnice D5 přímo do těch nových parkovacích domů. A jedná se o to, že z největší pravděpodobností řidiči, kteří by jezdili z dálnice D5, by zahltili zejména v dopravní špičce a potom večer,
ten most, který vede mezi IKEA a Globusem, a dále tu celou komunikaci, která vede k autobusovému terminálu a na druhé straně k Metropolis Líčí. Ten projekt původní, a o tom se budu snažit přesvědčit pana náměstka, já nevím, jestli se mi to podaří, ale tohle vypadal čistě apoliticky. Původně byl za asi 1,5 nebo 2 miliardy, vycházel v nějakých těch rozpočtech, ale hlavní město si potom vymínilo, na základě hlavního města, tam byly ještě požadavky, autobusový terminál přesunul do tohoto objektu a tenkrát paní primátorka si ještě vymínila v rámci Smart City, aby v tomto objektu byly nabíjecí stanice a nějaké sluneční kolektory a podobně v dalším patře pro elektromobilitu. To v žádném případě nevyšlo od nás jako od městské části. My jsme pouze říkali a zadali jsme studii, abychom vyřešili parkování mimo pražských klientů v této lokalitě, aby neparkovali tady na Praze 13. Protože jinak, pokud se toto nebude realizovat, a tím myslím, ať už projekt ten původní, který pravděpodobně je smeten ze stolu, nebo projekt nový na území Zličína, a teď jsem zdravil mít. Zabijte mě, omlouvám se. Ale každopádně budeme, myslím si, že budeme podporovat ať už to, nebo to, jo, a pardon, to jsem chtěl říct, my se pak budeme muset totiž vrátit k tomu, když nebude realizován žádný z těch projektů, jo, tak se budeme muset bavit o parkovacích zónách na Praze 13. Jo, to je další věc, protože my jsme se vždycky bránili zavedení zón právě proto, abychom ty mimopražské klienty nechali před branami městské části. To byl celý ten záměr, aby tam vzniklo něco, co vlastně odčerpá zejména středočeské řidiče, ale i plzeňáky, lidi ze Slaného a podobně, aby je odčerpalo. Ale vzhledem k tomu, že i kdyby mělo být realizováno na Zličíně v rámci depametra ta záležitost, která mou osobní podporu rozhodně bude, pokud tam nebude nic jiného, to říkám osobní podporu, není to projednáno v rámci koalice a opozice, tak to je běh ne na rok, dva, to je skutečně na léta. A jenom ta příprava projektu a schválení minulou radou hlavního města trvala 4 roky. Jo, to jenom chci zdůraznit. A 4 roky trvalo jenom to, aby se to naprojektovalo nějakým způsobem, jenom udělali vizualizace, zmapovali se pozemky. Následně, aby došlo k tomu, že hlavní město Praha se k tomu nějakým způsobem přihlásí a řekne, jaký způsob by měl být toho financování, kolik by to vlastně mělo stát, kdo by to měl platit, jak by to mělo být, tak to trvalo 4 roky a pak měla následovat detailní projektová příprava, územní rozhodnutí, stavební povolení. Tam chci jenom upozornit, že skutečně tato záležitost je na minimálně podle mého názoru na jedno, spíše 2 volební období, ta nová realizace u depametra. Tak, technicky pan zastupitel Kopecký. Děkuji vám za odpověď. Samozřejmě, téma to bude dlouho, všechno téma dlouho v Praze. A chápu ta kritika v podstatě na bývalé vedení Prahy, to se shodnem. A na tom, že od vás tento projekt, který má podporu vaší osobní, tak na tom se shodneme, to mojí podporu má taky, takže díky. Děkuji, technicky ještě pan zastupitel Zobal. Dobrý den, já jsem chtěl tomu ještě říct, že sice byl oslovený tou interpelací jenom pan starosta, nicméně v programu jsme to měli i my, tady tu záležitost, a de facto celé ty 4 roky jsme se na to taky podílili. Musím říct, že dotazuji pana starostu, protože kromě toho terminálu autobusového, kam měl být i stanoviště integrovaného záchranného systému, které taky navyšovalo tu cenu toho terminálu, a hlavně to bylo to, co řekl pan starosta jako nakonec, že ta realizace se dá předpokládat v tomto volebním období. To, že to na magistrátu pan náměstek pro dopravu současnej stornoval a dával přednost variantě pana náměstka Dolínka, který to měl předtím tohleto, tak to celé posouvá o nějaký 8 let dozadu. Jo, to znamená, občany Prahy 13 se v dohledné době nedostanou k tomu, aby doprava byla tady řádně vyřešena. Děkuju.
Jinak samozřejmě já rozumím tomu, když se oprostím od té roviny věcné, protože toto teď se domnívám, že tato diskuse na toto téma probíhala hodně věcné, tak v žádném případě nepopírám, že jako opozice nebo kdokoliv jiný to využijete v následných volbách a budete říkat, Vondráška vám tady slíbil tolik a tolik nic, tam ono to nebude. To je ta rovina politická, která je legitimní a já to prostě respektuji a to je pravda. Ale není to dobře pro nikoho. Z hlediska občanů Prahy 13. Jo? Když bychom se na to stavili čistě politicky, tak jasně, cokoliv slíbíme my, tak půjde do koše, cokoliv slíbíte vy, tak zase od nás půjde do koše, to je jasný. Ale z hlediska toho parkování konkrétního se domnívám, že pro, ale nejenom pro občany Prahy 13, tam se jedná o Zličín, tam se jedná o Řepy a podobně a o celou Prahu. A ten projekt jako takový, tak jak byl vymyšlen, já teď nehodnotím jeho cenové náklady. My jsme nikdy, my jako Praha 13 jsme nikdy nehodnotili cenové náklady, my jsme jenom chtěli hlavní město nějakým způsobem rozhoupat, aby už to konečně začalo řešit a i bez ohledu na to, kdo tam teď sedí. Kdo seděl předtím, kdo seděl potom, nebo kdo sedí potom a kdo bude sedět za další léta. Když se v těchto konkrétních věcech neoprostíme od té roviny politické, tak se stane to, a těch projektů jsem zažil za tu dobu, co dělám starostu, už mnoho, že vždycky přijde nová politická reprezentace a bez znalosti věci schodí to, co dělala ta politická reprezentace předtím. Ale to bylo i to nedávám za vinu současnému vedení magistrátu. To prostě probíhá, to bylo primátor Svoboda shodil to, co navrhoval Pavel Bém. Primátor Hudeček shodil řadu věcí, které navrhoval primátor Svoboda. Následně primátorka Krnáčová zase shodila věci, které navrhoval její předchůdce. Ale uvědomme si v rámci povolovacích procesů, veškerého stavebního řízení a všech těch záležitostí, že 4 roky na takovýto projekt v žádném případě nestačí. Jenom domov pro seniory, který nějakým způsobem je hotov, zkolaudován, vybírá se provozovatel nebo je vybrán provozovatel, tak celá ta realizace, bez ohledu na to, jestli se to opozici líbí nebo nelíbí, ale jestli říká, že měl stát jinde a že měl vypadat jinak a podobně, tak celá ta realizace trvala 8 let, to jsou 2 volební období. A to je jenom domov pro seniory, kde my jako městská část jsme měli absolutní vliv na to, jestli bude tam stát nebo nebude, a nepotřebovali jsme k tomu hlavní město ani nějaká ministerstva. Takže v tom vám chci říct jenom, aby jsme si nalili čistého vína, v tom, že tady tyhle ty větší projekty prostě, když se shodí, tak je další prostě 4 roky příprav a potom přijde nová politická reprezentace, zase to pošle do kytek. Radlická radiála, to samé. Já když jsem nastupoval jako starosta v roce 2002, tak jsem byl ujišťován tehdejší politickou reprezentací ODS a Pavlem Bémem, to nezastírám, že Radlická radiála bude hotová v roce 2012. V tuto chvíli víme, jak to celé probíhá a jak to je. A je to nejpřipravenější projekt v rámci radiálních komunikací v celé Praze. Takže když někdo bude říkat, že bude Dvorecký most, já s tím nemám technický problém, vůbec nebudu hodnotit, jestli tam být má nebo nemá, tak z hlediska povolovacích procesů garantuju, že se to prostě nedá stihnout. Nedá se to v jednom volebním období stihnout. Dá se to jenom rozpracovat a upozorní na to, že to, co se pak stane, když přijde někdo jiný, řekne, že je to předražený, že to mělo vést jinudy, že to mělo být jinak, všechno toto, tak jde prostě pod stůl. Tyto páteřní velké věci jsou prostě minimálně na 2 volební období, a to říkám minimálně. Tak, technicky pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo, jenom bych chtěl krátce reagovat vlastně na to, co jste říkal, pojďme se přesunout z té roviny politické vlastně bavit se věcně, aby to bylo ve prospěch Prahy 13. A teď jenom obecně, nejenom jako k tomuhle tématu. Jo, mě, a vy to víte, já jsem vám to říkal na té zkusce, říkal jsem to i dneska, mně se nelíbí vlastně ten politický přístup házet věci jako do koše, který navrhla opozice, protože je, nebo koalice, protože je navrhla. A To je ten důvod vlastně, proč my jsme doufali jako klub a já osobně jsem doufal, že ta spolupráce v tomhletom volebním období by mohla být jiná a že bychom právě tou spoluprací na úrovni výboru mohli ty věci odpolitizovat a začít se bavit konkrétně a věcně. Bohužel to v tuhle chvíli skončilo tak, jak skončilo. Tak jenom odpolitizování. Děkuji za technickou, paní zastupitelka Drahová. Děkuji.
děkuji. Já jenom ještě v reakci taky na tuhle vaši řeč vidím jako důležité pro Prahu, aby skutečně si připravovala nejenom s opozicí, ale i s veřejností prostě projednané nějaké dlouhodobější strategie, což se týká i městské části, protože čím víc lidí je do té přípravy zapojeno, tím je menší riziko, že pak někdo neinformovaný přijde a třeba ty věci schodí. Ale to se bavíme teď spíš už o jiném bodu. Moje interpelace, kterou jsem tady chtěla zvednout, se týká stopu. Pokud jsme se bavili o členství ve výborech, tak ano, máte pravdu, je to ze zákona nenárokové, nicméně jsem tady chtěla upozornit, že vlastně od roku 2013 platí novela tiskového zákona, která nově vlastně stanovuje radniční zpravodaje, které mají, pro které jsou dany ze zákona nějaká pravidla. Já se teda opakovaně tady setkávám s tím, kdykoliv jednáme o nějakém publikování textu ve stopu, s tím, že stop je nepolitický. Tudíž já jsem chtěla s odkazem na nějaké usnesení rady z roku 2001, já jsem chtěla tou svojí interpelací navrhnout to, aby skutečně jak redakce, tak odbor prostých veřejností byl proškolen právě o právech a povinnostech při vydávání radničního zpravodaje. Existuje kurz akreditovaný ministerstvem vnitra České republiky, který realizuje oživení. Myslím si, že by to vlastně tu věc trošku ujasnilo. A co se týče aktuální praxe, tak jsem chtěla také upozornit na šetření, které udělalo právě Sdružení oživení v říjnu tohoto roku, bylo to teda po volbách, pravda, kdy vlastně hodnotili asi 60 radničních zpravodajů a nejlepší hodnocení si od oživení vysloužili Brno, Liberec, Praha 11 a Praha 6. Nejhorší naopak hodnocení z pražských částí dostala Praha 2 a Praha 13. Myslím si, že pokud jsme sběrateli různých ocenění, tak by bylo dobré se z té poslední příčky dostat i na nějaká příčky přednější. Já si myslím, že ono to má i nějakou právě vztah i s tím, jak prostě ta samospráva funguje, protože samozřejmě není to, pokud to není tak na nože, jak se vlastně to tady teď staví, tak i vyjadřování opozice v tom radničním zpravodaji může být mnohem jako věcnější, konsenzuálnější. Takže myslím si, že třeba to, že Praha 6 je zrovna na těch předních příčkách, tak svědčí o tom, že skutečně mají výbory, komise, kde jsou zastupitelé, nezastupitelé, je to velmi jaksi otevřené a otevřený je ten zpravodaj. Takže já jsem chtěla v souvislosti s tím požádat teda jednak i o zveřejnění mého příspěvku, který jsem dávala koncem listopadu k tomu povolebnímu uspořádání. Pravda je, že v prosincovém čísle stopu vyšel článek, celostránkový článek, nové zastupitelstvo zvolilo vedení Prahy 13, kde musím říct, že není ani jednou slovo Zelení a Piráti pro 13. Prostě to je vygumovaný, my tam prostě neexistuje. No. Takže myslím si, že by bylo dobré k tomu vrstvu dát nějaký umožnit a bavit se o nějakých pravidlech, jakým způsobem nejenom ad hoc, ale jakým způsobem bude dán prostor našemu klubu právě ve stopu, protože skutečně podle toho nového tiskového zákona na to prostě zákonní nárok máme. Já to podávám písemně a budu taky ráda o písemnou odpověď. Děkuji, bude určitě odpovězeno. Jenom bych chtěl zmínit, jak jste hovořila o organizaci oživení, tak já bych chtěl zdůraznit, to není apolitická nezávislá organizace.
To je potřeba zdůraznit. Takže my máme cenu od Rady kvality, kterou dává ministerstvo vnitra. My se o ty ceny nehlásíme, ty ceny dostáváme na základě nějakých vyhodnocení. Já si pamatuju, že oživení dělalo i jakési hodnocení toho, jakým způsobem probíhá takzvané sledování na jednotlivých městských částech, to znamená takzvaný velký bratr. My jsme dostali ocenění, že jsme nejsledovanější městská část jako velký bratr tenkrát. A bez toho, aniž by vůbec radnice byla nějakým způsobem dotazována, že má nějaký kamerový systém, my jsme pouze měli zastupitelstvem schválený návrh na realizaci kamerového systému a okamžitě jsme dostali ocenění nejsledovanější městské části jako velký bratr. Čili já chci zdůraznit, že rozhodně hnutí oživení nebo organizace oživení není apolitická organizace, ale vydává své, řekněme, svá stanoviska na základě určitě jiných kritérií, než jsou ta čistě apolitická. Technicky paní zastupitelka Dehová. Tam jsou určitá kritéria, která vlastně co bylo hodnoceno. Základem toho, když bych to řekla úplně zjednodušeně, je i to, jakým způsobem se koalice prezentuje. Není pravda, že v radničním zpravodaji vyjádření koaličních politiků nebo jejich fotografie jsou apolitické. Prostě jsou politické, ale jako je jasné, mají na to nárok, ale stejný nárok mají se tam právě prezentovat ve výši 25% taky opoziční zastupitelé. Takže tam jsou jasně daná kritéria, zároveň co se týče, já vám to tady nechám, ta nabídka toho kurzu, jak jsem řekla, ta je prostě akreditovaná ministerstvem vnitra a je to opravdu seznámení se s tím, jak naplňovat požadavky toho tiskového zákona, kdy přesně se tam bude bavit o tom, jak zajistit objektivitu, vyváženost obsahu radničních periodik, včetně nějakých příkladů dobré špatné praxe, proč vůbec vydávat radniční periodika, jaké jsou jako pravidla pro to, jaká mají zastupitelé právo na poskytnutí přiměřeného prostoru, protože i ten přiměřený prostor je něco, o čem se můžeme bavit. Takže to skutečně je určitě tady pro nás nějaká společná výzva. Děkuji. Děkuji, technický pan zastupitel Vaverka. Já bych chtěl tam podotknout té ceně velkého bratra, jak si dobře pamatuju, jak to byla udělená za ten záměr vybudovat asi 100 kamer za hodnotě 250 milionů. Což mi přijde, že si tu cenu zasloužilo. Takže nebylo to 250 milionů, bylo to do hodnoty 100 milionů a vyšlo to i na základě žádosti některých občanů. A jenom, tady aspoň vidíte, jenom jakýkoliv záměr, pokud je to i záměr, tak hnutí oživení, když se to zrovna nehodí, tak dá nějakou cenu, kterou vymyslí zrovna v tu dobu, jak by to mělo vypadat. Pán místostarosta Zeman. Takže dobré, stále ještě dopoledne, dámy a pánové. Já pouze stručně vracím se ještě k původní interpelaci paní zastupitelky Drhové, kdy si sama odpověděla na spoustu věcí, které ve své interpelaci řekla informací o tom, že ve Stoku se ještě nikdy neobjevilo název Klub Pirátů a Zelených. Stejně tak se samozřejmě neobjevilo nikdy ODS nebo ANO, protože ty příspěvky jsou samozřejmě dáli tím, kdo aktuálně na radnici dostává funkci, ale to skutečně není o politice, respektive o politice, to v tom smyslu, že z politických důvodů ti lidé ty funkce zastávají. A nikdy se nestane to, nebo nejsem si vědom toho, že by se stalo to, aby tam byl starosta nebo místostarosta nebo místostarostka s tím, že tam bude napsána stanická příslušnost. A to je zrovna, myslím, přesně ten důvod, proč se tady nastává diskutuje o tom, jakým způsobem začne o politici ve smyslu vyjadřování v tomto veřejném prostoru, protože ta politika ve smyslu toho, že my tady teď budeme za klub ten a ten, to myslím opravdu do informací pro občany, což zejména se snažíme akcentovat v tomto periodiku, tak by tam podle mého názoru nemělo patřit. Děkuji. Tak, dobrý den, dámy a pánové, já bych vás teď přivítal s technickou paní kolegyně Drahová. Já jenom pro upřesnění, jestli jsem to neřekla dostatečně důrazně,
to jsem mluvila o konkrétním článku, nové zastupitelstvo zvolilo vedení Prahy 13, který je teď v prosincovém čísle stoku, kde se mluví o tom, jak proběhly volby, kdo co, jaké v koalici, a jenom říkám, že v tom článku není zmíněn, je tam stranická příslušnost, ale není tam zmíněn ani v jedné větě prostě existence klubu Zelených a Pirátů pro 13. Takže to jenom prostě jako říkám, jako jsou tady normálně uvedený, kdo vládne, a jak si, když si představím voliče, kteří nás volili, nebo jich málo, tak budu říkat, kam zmizeli, co se stalo, tady z toho článku, to vůbec nebo nezjistit. Já děkuji za připomínku. Nicméně mám to jednodušší o to, že jsem ten článek nečet, takže tímto nikdo není přihlášen do tohoto bodu. Jo, občani, poprosím. Dobrý den. Poledne, tak mám jméno Luboš Petříček, kteří mě znají, jsem tady zastupitel minulý volební období. My jsme přinesli jenom takovou informaci, že byla petice proti výstavbě na Haldě Machu Picchu. Jedná se o ten nový projekt snowparku, pozemky, tak vlastně magistrát, ale my jsme to chtěli aspoň tady říct, že jsme to podali už na magistrátu se 400 podpisy. A ty důvody naší žádosti jsou zrušit ten projekt, protože tam má být lyžařský areál s restaurací, skybarem, 150 parkovacími místy, kivadlovou dopravou. Má to i další ekonomický hlediska špatný, ekologický hledisko tam úplně selhává. Ty podmínky tady, co jsou na městské části, je taky pro lyžování nevhodný. Takže jenom jsem přišel tu informaci sem předat, že byla podaná ta petice pro městské části Bratře. Děkuji. Děkuji, já jenom na to stručně zareaguji. Na Haldu nebo na Machu Picchu historicky, už jsem to tady říkal, přišlo mnoho žádostí o to, co by tam kdo chtěl dělat. Pozemky z jedné části jsou hlavního města Prahy, z jedné části soukromníka. Původně, když teda půjdu úplně do historie, tak nejdřív jsme zvažovali nějakou rekultivaci té haly, to bylo někdy v roce 2004, nebo my. My jsme tlačili na hlavní město, aby provedli nějakou rekultivaci, částečně se to podařilo, ale rekultivace celé té haldy se potom jevila jako nerentabilní, protože by to stálo skutečně v řádech ne desítek, ale stovek milionů korun. Nemyslím jenom odvoz, tam prostě se dělali průzkumné velké, jestli tam je škodlivina nějaká nebo není a podobně. Ještě předtím, než jsem nastoupil, tak tam byl navržen, myslím, že v roce 2000, akvapark. Ukázalo se to jako nereálné. Vždycky to navrhoval soukromý subjekt, nikdy to nenavrhovala městská část. Městská část pouze souhlasila s tím, aby tam byl v minulosti vybudován ten bike areál, vlastně ježdění na kolech a podobně. Za tu dobu přišly různé návrhy s tím, že vždycky k tomu musel být souhlas autora projektu celého území centrálního parku, protože tam je schválený nějaký projekt autorizovaný, tuším, že tehdy architekta Švarce. V mezidobí potom došlo k tomu, možná těch projektů bylo víc, ale to, co mě zatím paměť sahá, tak byla nějaká bobová dráha, ta byla okamžitě samozřejmě rozporována, že tam bude hluk a podobně, takže to šlo nějakým způsobem pod stůl. Potom před volbami jsme dostali na stůl do komise rozvoje, kdy tam navrhoval zase soukromý investor nějakou lyžařskou dráhu a podobně. V komisi rozvoje jsme to rozjednali, nepřijali jsme k tomu tuším žádné stanovisko, jestli mě paní zastupitelka Torová doplní, nic jsme k tomu nepřijali, protože takových různých projektů zde byla celá řada. Mohu vám říct, že v poslední době přišli lidé z atletického svazu, že by tam chtěli realizovat v tom místě haldy, kde je odvezena, to znamená směrem ke Kauflandu, tak nějaký atletický ovál, něco jako je v Madridu, venkovní atletický ovál. My jsme k tomu nikdy, kromě bobové dráhy, tak jsme k tomu nezaujali žádné stanovisko, a to z jednoduchého důvodu.
pozemky nejsou naše. Vždycky jsem odkazoval na to, aby byl důsledně splněn územní plán, tam je územní plán SP, sport a zeleň, a aby si vždycky toto projednali s magistrátem a s hlavním městem Prahou. Dokonce i na tenkrát interpelaci nebo žádost paní zastupitelky Drahové jsem oslovil IPR, aby IPR udělal studii celého toho území, jakým způsobem by si představoval, že by vláda měla vypadat, protože jsou to důležité pozemky a důležitá dominanta městské části Praha 13, ovšem bez toho, aniž bychom ji nějakým způsobem vlastnili. IPR odpověděl, že to pro něj není důležité území a že se tím nebude zabývat. Takže já nedokážu vyloučit, že vždycky jednou za čas někdo nepřijde a neřekne, my tady navrhujeme tohle, my tady navrhujeme tamto. Tady u toho, určitě u toho území by to musela být širší diskuze. Vy třeba, pane Petřičku, říkáte, že v žádném případě lyžařský svah, ten, kdo bude lyžovat a bude bydlet dál, u toho bude říkat, to je bezvadný, mně se to líbí, protože nemáme peníze na to, aby děti jezdili do Špindlu nebo kam a mohli tam lyžovat. Třetí vám řekne, že se mu líbí bobová dráha. Čtvrtý vám řekne, že chce zachovat stávající území, aby tam byl park a podobně. Takže já nezabráním tomu, aby nepřišly nějaké návrhy, ale bráním se tomu dopředu jednoznačně říkat, my nesouhlasíme, my zásadně nesouhlasíme, my nechceme a podobně, protože to bychom tady v vozovkách nedělali nic jiného. Lepší je, nebo vždycky doporučuji, jděte za vlastníkem pozemku, splňte územní plán, dohodněte se a předložte kvalifikovaný a kvalitní návrh. To je jediné, co se v tuto chvíli s těmito územími a s těmito pozemky dá dělat. Tak, dále pan Zeman, už jsem chtěl říct zastupitel, ale třeba to jednou jde zase. Předpokládám, že mnozí mě znají, takže se celou moc nemusím. Mají základní interpelace nebo dotaz nebo tak. Politruční centrum tady jižně od metra Hůrka, jak se zajistí, aby zaprvé bylo využitelné především pro širokou veřejnost naší Prahy 13 a za druhý, aby jeho fyzické rozměry nebyly příliš velké, když to řeknu decentně. Pokud bylo další případní interpelace, tak o té hlady už byla řeč, takže tu ruším a o parkovacím domu ve Zličíně, jeho zrušení už jste taky mluvil, takže na tom netrvám, i když tak, kdyby ta odpověď, co bude, mohl bych dostat písně, byl bych rád. Děkuji. Tak, další Evergreen, Hůrka, respektive Sluneční náměstí, které mimo jiné zítra bude projednáváno na zastupitelstvu hlavního města Prahy. Já vám řeknu nějakou stručnou genezi celého tohoto pozemku, nebo celého tohoto území. Pozemky na Slunečním náměstí, tak jak je dneska můžete vidět, to znamená od oční kliniky, až k tubusu metra, včetně pozemku, na kterém stojí radnice, patřilo historicky a vlastně včetně pozemku, kde je bytový dům tady Petr Žilkova, ten za mými zády, ty pozemky patřily hlavnímu městu Praze. V roce 2001 požádalo tehdejší zastupitelstvo prostřednictvím místostarosty o svěření pozemků, kde stojí teď radnice za účelem svěření pozemku hlavním městem za účelem výstavby radnice. To bylo realizováno. Poté jsme zažádali o svěření pozemku, kde stojí ten výškový bytový dům Petr Žilkova, protože jsme měli dotaci ze Státního fondu rozvoje bydlení na výstavbu tohoto domu. To všechno bylo zrealizováno, vidíte, jak to tam je. V roce 2000, teď mě neberte možná za slovo, budu se plést datapočty, nemám to tady úplně napsáno, ale tuším, že v roce 2004, možná 2004, došlo rozhodnutím zastupitelstva o tom, že máme požádat o svěření těch pozemků zbývajících, to znamená od oční kliniky až k tubusu metra. S tím, že zastupitelstvo ukládá, a zase neberte mě za slovo, nemám to přesně napsáno, ale aby bylo zřízeno přirozené kulturně společenské sociální centrum městské části tady u radnice, s tím jsme na hlavní město zažádali, nebylo to schváleno, nebylo odsouhlaseno, respektive je možné, že se tím ani nezabývali. Prostě odpověď nula, nebo s tím nesouhlasili. Ale to se dá dohledat. Potom, a to právě tuším, že v roce 2004 nebo 2006 přišla žádost naopak z hlavního města sem na městskou část, jestli bychom souhlasili s prodejem těchto pozemků. My jako městská část jsme nesouhlasili s tím prodejem, dále přišla žádost 2008 nebo tak nějak,
jestli bychom souhlasili se směnou těchto pozemků, tuším se společností Jungmanova, nevím, zase neberte mě za slovo, berte prosím, že toto, co říkám, je v globále pravda, ale abyste mi příště neříkali, vy jste říkal, že to bylo v roce 2006 a ono to bylo 2007. Jo? Já vám odpovídám jenom při znalosti věci, ale není to úplně detailní. Abychom souhlasili se směnou těchto pozemků, tuším, že ze společnosti Jungmanova, aby hlavní město dalo tyto pozemky té společnosti a za to získala pozemky jiné. Znovu jsme nesouhlasili. Dále rok plus minus 2011, žádost hlavního města, abychom souhlasili se směnou pozemků s jinou společností, ale jenom té půlky, to znamená od toho chodníku, který vede od stanice metra směrem k panelákům a ohraničuje to půlku metra, s tím, že za to dostane nějaké pozemky pod bytovými domy. Opět jsme nesouhlasili a myslím, že někdy v roce 2016 přišla nová žádost, s tím, že hlavní město Praha bude souhlasit s tím, že nám svěří půlku toho pozemku a druhá půlka, aby prošla směnou a získala nějaká ta společnost. My jsme podmíněně souhlasili s tím, že s tou směnou souhlasíme, ale pouze za podmínky, že nám bude svěřen tento pozemek, ten od oční kliniky k tomu chodníku. A městská část si bude moci rozhodovat o tom, co na tom pozemku bude. Shodou náhod a okolností ke směně došlo, ale nikdy nedošlo k tomu, aby nám byl ten pozemek svěřen bezpodmínečně. Ten pozemek je nám svěřen pouze s tím, že na všechno, co by se tam mělo realizovat, se musíme zeptat hlavního města Prahy. Proto jsme hlavní město oslovili, tuším, že v roce 2017, kde jsme předložili projekt na park, na tom našem projektu, park, vodní prvky, stromořadí a část parkoviště. Hlavní město Praha nám na tuto naši žádost vůbec nereagovalo. Proto další zoufalý pokus, abychom rozpoutali debatu na toto téma, byl, že bychom souhlasili s tím, nebo jestli by hlavní město Praha souhlasilo s tím, že by na tom našem pozemku, nebo pozemku hlavního města, který nám je svěřen, bylo vybudováno multifunkční centrum s maximální výškou 3 patra a podzemními parkovišti. Tato žádost odešla na hlavní město, rada to projednala s tím, že to nemusí být projednáno zastupitelstvo hlavního města, že to splňuje ty podmínky, které nám na to dali. Následně si vyžádala určitá skupina zastupitelů podle zákona, jak to je podle těch podpisů, že to má být projednáno zastupitelstvu hlavního města a to bude zítra projednáváno zastupitelstvu hlavního města. Ale jenom abyste věděli, tam není zájem za každou cenu budovat multifunkční centrum nebo něco podobného. Tam je zejména zájem městské části, aby se nestalo to, že zase hlavní město buď prodá nebo smění tento pozemek. A podle územního plánu současného tam mohou vyrůst 8-patrové domy. A podle návrhu metropolitního plánu je tam 12 plus až do výše 40 metrů. To znamená, že v současné chvíli na tom pozemku může vyrůst až 8-patrový dům, v návrhu nového metropolitního plánu až 12-patrový dům nebo domy, podle splnění všech koeficientů a podobně. A proto my chceme zafixovat toto území a proto ta naše snaha, že to, co by tam vzniklo a mělo by být uvedeno v územním plánu, můžou být pouze 3 patra. Protože tím, že mám tu historickou paměť a vím, jak se to vyvíjelo a ty pozemky se postupně odkrajují a už teď půlku vlastní soukromý investor, který tuto věc bude chtít využít absolutně územní plán, tak proto tato naše snaha, ale já za sebe říkám, byť to nemám tady projednáno s kolegy, že přeci nám nejde o to, že my za naše peníze bychom budovali nějaké multifunkční centrum, proto ještě zároveň řečeno multifunkční centrum, kde to znamená, nebo může znamenat kultura, přednáškové sály, sportoviště, nevím co, to už by muselo projít potom diskuzí tady mezi občany, širokou diskuzí, ale jde nám o to, aby v novém metropolitním plánu bylo zafixováno, že výstavba na tomto může být pouze 3-patrová a pokud možno, aby hlavní město svěřilo ty pozemky městské části. A dokonce, kdyby do usnesení dalo, že městská část nesmí tyto pozemky prodat, tak já tomu budu tleskat a budu jenom rád. Takže toto je vlastně o tom, o
té bouři ve sklenici vody, kdo tam chce multifunkční centrum, čí je to zájem, proč takhle, proč onakhle a podobně. Prostě za těch x let, které to tam nějakým způsobem je, tak jediné, co se podařilo, že z původního územního plánu 8 pater, je tam na tom metropolitním plánu 12 pater. A myslím, že napříč politickým spektrem se tady shodneme, že to je přeci špatně. A já bez ohledu na to, zase může se změnit politická, reprezentace, na hlavním městě bude úplně někdo jiný, nebude ho zajímat Praha 13, my tam sedět nebudeme, vy tam sedět nebudete, přijde nový primátor, zažil jsem to už xkrát, řekne, nám by se tady hodilo změnit tyhle ty pozemky, protože máme, potřebujeme nutně na Václavském náměstí nudličku na výstavbu tramvaje. Tak proč bychom to nesměnili? To je celý ten důvod, jenom abyste věděli, jak to opravdu je. A tak to budu mluvit zítra na zastupitelstvu hlavního města a můžu vám říci, že já sám, teď to pan kolega Murňák to může přednést jeho kolegům, já klidně budu tam přednášet to, aby došlo k přerušení projednání tohoto materiálu, ať to na hlavním městě, do všech výborů, komisí, podobně. Ale ať hlavní město se zaváže, že ten pozemek nestřelí v uvozovkách, když to tak řeknou, a že řekne, a bude nový metropolitní plán, řekne, maximální omezení podlažnosti toho území. A je mi v uvozovkách úplně jedno, a myslím, že nám všem, jestli tam bude multifunkční centrum, park nebo něco jiného, protože to by mělo pak projít tou širokou diskuzí, ať už v rámci agendy 21, diskuzí s občany. Umím si představit, že občané, kteří tam bydlí, budou říkat, že tam chtějí vůbec nic a že tam chtějí stromy. Ti, kteří budou bydlet dál, tak budou říkat, že tam chtějí bazén. Třetí budou říkat, že tam chtějí něco jiného. Ale zásadní, co k tomu je, a proto možná i před volbami takové to pinkání, jako že tam chceme stavit multifunkční centrum a kdo to bude platit a podobně, to je prostě zoufalá snaha o to zakonzervovat to území tak, aby tam nevzniklo to, co původně navrhovali, jak architekt Obrštajn, tvůrce tohoto sídliště, kdo si možná dohledá, tak původně úplně, podle původního plánu, tady měly vzniknout místo radnice, měl být stejně vysoký dům, jako jsou tady ty vedle, měly být úplně stejné, identické. A na Sluneční náměstí je plánovaná, nebo byla vždycky plánovaná a furt to jede v tom režimu, poměrně masivní výstavba. Má to rovinu praktickou, ale pak rovinu politickou. Ta rovina politická je, že si to tam nikdo z nás nepřeje. Ta rovina praktická, kterou vám řeknou všichni architekti, že na stanici metra by vždycky měly být vysoké domy, a to z toho důvodu, aby ty lidi v vozovkách necourali prostě a nejezdili někde autama, aby si jeli z těch baráků do metra a mohli si někam dopravit. Jo? Takže to je ta druhá rovina, ta technická a podobně. A já si myslím, že my jako politici bychom se měli zasadit o to, aby nedošlo k prodeji, směně toho pozemku a bylo zejména zafixováno to území v územním plánu, ne jako nezastavitelné, to se domnívám, že není úplně ta optimální varianta, protože mít tady tu louku, která je tady stále, dle mého názoru, není řešení, to je prostě jenom dočasnost. Zafixovat to maximální podlažností, dejme tomu 3 patra, a to přesně musí říct ten magistrát, jakým způsobem by se tomu postavil, předložit kvalifikovanou studii, nech tu studii vypracuje hlavní město, já s tím vůbec nemám problém, i pro malou většinu se do toho vloží, tak projednají celý území od stanice metra Butovice až k busu metra. Ale abychom se mohli shodnout na tom, jak to tam má vypadat a zejména to zafixovali. To znamená, že až tady nikdo z nás nebude v tomhle tom zastupitelstvu, tak přesto, aby platilo, že město to nemůže prodat a že tam nevznikne nic jiného z hlediska výšky. Petr Zeman, díky. Já jenom stručně technicky, jak říkal pan starosta, myslím správně, to, že nikdo z nás tam další zastupitelstvo na městě nemusí sedět, to je samozřejmě pravda a stojí o to se i zamyslet, že poslední 3 volební období máme 2 primátory z Moravy, jednou ze Slovenska, tak ještě bývá tuším z nejbližších sousedů, Maďar, Polák, Němec. Takže abychom si vydali to území Prahy 13, tak jak tady zde žijeme, a to říkám jako pražský pirát, patrio Fesalového, no to, že bych měl něco proti těmto národnostech. Paní zastupitelka Drahová. Tak já jsem k tomu chtěla potvrdit, že určitě nikdo tady nechce nějakou vysokou podlažovou zástavbu, to je naprosto jasné. K tomu, co jste říkal, my jsme kritizovali před volbama ten tisk, který vlastně na radu šel, nebo na hlavní město Prahu, protože těžko se věří tomu, jak to tady bude široce diskutovaný a konzultovaný, když vlastně o tom nikdo nevěděl a najednou
se prostě objeví už jako nějaký záměr multifunkční haly, kdy nikdo úplně přesně nevěděl, co tím jaksi autor myslí. Zároveň už bylo slibováno, že to má dohodnuté financování přes nějaké soukromé investory. Takže tam vznikla celá řada otázek a řekla bych, že to není jako úplně na začátku, že jak kdykoliv by se tady mělo stavět, tak je třeba mít potom i nějakou tu ekonomickou analýzu, protože sice ten třeba pro seniory, víte, že jsme k tomu měli a máme výhrady k tomu, jak to celé proběhlo, včetně té ekonomické stránky, ale takže zase další argument pro to, aby tady vlastně vznikly výbory nebo nějaká platforma, kde se ty věci věcně řeší, protože mi přijde jako i hodně netaktických okamžiků, kdy vlastně Piráti dneska jsou v koalici, tak je držet tak striktně v opozici na hlavním městě Praze, tak je držet tak striktně v opozici na městské části. Takže jinak, co se týče, myslím si, že ta základní věc, že jsou tam dvě základní věci, výška, ano, ale pak je to funkční využití, protože já si myslím, že ano, máte pravdu, že tady lidi nebudou chtít, jako aby se jim stavilo cokoliv před domama, to chápu, ale zase na druhou stranu, pokud to bude něco, z čeho oni budou nějakým způsobem profitovat, nebo zjistí, že je jako pro ně užitečný něco, co tu chybí, tak si myslím, že se ty věci dají jako právě jako nějakým způsobem jednat. Ale já jsem se o to zajímala. Já do dneška pak nechala nevím přesně, co tam má jako funkčně být. Jo? A už vůbec se tady právě, myslím si, že to je přesně ta důležitá věc, protože já jsem třeba, když jste zmiňoval bazén, ale já si pamatuju, že tady byl záměr, že se tady postaví bazén na plavecký pro trénování plaveckého pola, že jo? Nebo vodní polo. Což prostě, kdo z nás tady dělá, hraje hodný polo, no, tak tady... Já jsem chtěl začít. No, jo. Takže jenom, že zase taky mám nějakou historickou paměť, jo. Takže i z těchto důvodů bych byla prostě obezřetná a viděla bych, ano, chceme nízkopodlažení nějakou stavbu, která prostě přinese nějaký přínos i pro místní lidi. No. Ale to zatím takhle nestálo. To nestálo, protože to je vlastně o tom, co je dřív, jestli vejce nebo slepice. To prostě je tak, že městské části ten pozemek nepatří, přestože ho má svěřen, ale na všechno na městě se musí zeptat. My jsme zafinancovali nějakou studii multifunkčního centra, kde multifunkčně znamená opravdu veliká šíře téměř čehokoliv. Proto jsme chtěli, aby hlavní město se přihlásilo a řeklo, ano, my budeme souhlasit s tím, aby bylo, ta funkce byla multifunkční, veřejná. My bychom mohli vzít na základě tohoto příslibu ty veřejné peníze z rozpočtu městské části, začít malovat něco konkrétního a rozpoutat tu diskuzi. A teprve na základě něčeho konkrétního, ať už z hlediska územního plánu, využitelnosti území, kolektorů, které tam vedou nebo nevedou, vody a podobně, se začít bavit o tom, co by tam mohlo být. Protože my nemůžeme bez toho příslibu hlavního města, které by řekne dobře, jděte dál tímto směrem, tak nemůžeme utrácet ty veřejné prostředky. To nemůžeme, protože my, když to utratíme, tak první budete říkat, že jste tady utratili takový prachy, neměli jste příslib města, protože město řekne, ne, my s tím nesouhlasíme. Proč jste se nás nezeptali? Proč jste se nezeptali o tom, jestli tam může být nějaký multifunkční centrum? Jo, to je prostě vždycky takhle to je, aby zcela legitimně jako opozice tohle to prostě spochybníte a já bych to nedělal přeci jinak. Proto jsme udělali jenom jakousi zevrubnou studii, prostě, nebo dvě studie, respektive park, ten multifunkční centrum, nějakou ekonomickou rozvahu, aby město řeklo jasně, pokračujte, anebo nedělejte to. Jo? A potom je potřeba, když by město řeklo, jasně, my s tím souhlasíme, no, pokračujte dál, tak můžeme čerpat ty peníze, nebo můžeme říct, město dá na to peníze. A já si myslím, že ta cesta může být teda obráceně a zaplatím, že se ta diskuze rozběhla.
že bych přenesl to na hlavní město, a teď ne realisticky, ale čistě technicky, protože ten pozemek patří hlavnímu městu, by tam svěřilo, ale na všechno se musíme ptát, tak nech město navrhne nějaké řešení, nějaký záměr, nad kterým může proběhnout ta diskuze, a my už tam můžeme říkat, dobře, my si přejeme, občané si přejí, politická reprezentace se přeje, aby na tomto území vzniklo něco takového nebo něco onakého, ale nechť v tuto chvíli bych řekl koná hyper, který jdeme v úvahu územní plán, pozemek je hlavního města, ale zaplať pánu, že jsme to rozpoutali, protože zase znovu jak říkám, prostě tady pro nás je zákon územní plán, respektive budoucí metropolitní plán, a pokud to nebude zafixováno a nebude to zafixováno z hlediska podlažnosti bez ohledu na funkčnost využití, no tak prostě se může stát, že tam jednou dojde k masivní výstavbě. Paní zastupitelka Drahová technicky. Jenom doplnění, už ty studie, které byly provedeny, tak vlastně stály nějaký asi 2 miliony, takže to není úplně zadarmo. A potom druhá věc, v tom se asi jako neshodneme. Já bych viděla rozumnější, aby městská část, a myslím si, že to nemůže ani být jinak, IPR dokáže namalovat cokoliv na nějaké zadání. Myslím si, že problém IPRu a jako nějaký jako kritik možných IPRu je ten, že dostává malé zadání, když oni prostě jsou tak jako hořejí bez, co si myslí, že je dobrý. Ale to zadání je prostě politická zodpovědnost a pokud je to tady na městské části, tak by si prostě městská část měla říct, co tu chce. Tudíž tady teďkom využít agendy 21 a nějakých dalších prostě nástrojů pro to, aby jsme si vydefinovali, co vlastně je tady pro lidi jako nejprůchodnější a jinak úplně souhlas, nechceme tady masivní zástavu, v tom se asi shodneme. No, jenom v tom se lišíme, asi se samozřejmě neshodneme, protože já to beru spíš zase tak, že na druhou stranu mám a máme nějakou politickou zodpovědnost, čili my bychom měli říkat jako politici, co si představujeme a to projde tou diskuzí. Ale na druhou stranu vám říkám, pokud rozpoutáme diskuzi, co by mělo být na Sluneční náměstí, tak vám bez čehokoliv jiného a bez toho, abychom udávali ten směr, tak vám garantuji, že bude probíhat velmi široká diskuze, velmi obsáhlá diskuze, ale v tu chvíli už bude schválený metropolitní plán, který tam bude být přesně to, co ten metropolitní plán umožňuje. A to znamená, že je tam namalováno těch 12+. Ale my budeme to diskutovat. Jo? My budeme široce diskutovat a říkat, co bychom tam chtěli, ale ten metropolitní plán už bude schválený. Pan zastupitel Vaverka, technicky. Já bych rád poznamenal tomu IPU. Já jsem se byl podívat právě na to představení IPU, které organizoval pro nové zastupitele. Já jsem z toho pocit, že to se opravdu s místními částmi snaží spolupracovat. Takže, já vám řeknu, jak se IPU snaží s městskými částmi spolupracovat. Teď probíhaly 3 schválení IPREM 3 projektů přes nesouhlas městské části a IPR řekl, že se když tak můžeme odvolat. A já vám řeknu 3 projekty konkrétní. Jeden projekt je u Řepoli mezi vlastně Poncarovou ulicí a novou výstavbou v Řepolích, které je území katastrální Řepolie. A je tam Řepora, tak IPR nám poslal závazné stanovisko, že je tam možná 8-metrová výstavba 2 8-patrových domů. To za prvé. My se můžeme odvolat, ale v tu chvíli, když on vydá závazné stanovisko jako orgán státní správy vlastně příslušející pod náměstka Labáčka, tak se můžeme odvolávat akorát k tomu, jestli fasáda bude červená, zelená nebo bílá. To za prvé. Za druhé, přes nesouhlas rady městské části, kdy jsme řekli, že u škofinu, který je u budova škofinu, která je u pekárny v ulici Pekařská, tak oni zažádali, škofin zažádal o pronájem, dočasný pronájem volného pozemku, kde je nějaká náletová zeleň, aby tam mohl vybudovat parkoviště pro své klienty a pro svá auta. Tuším, že by nebude zasloužit, myslím, 200 míst nebo něco podobného, nebo nějak takhle. Rada městské části s tím zásadně nesouhlasila, za 2 dny přišla od IPRu, že je to všechno v pohodě, že to hlavní město může pronajmout, protože to ničemu neodporuje, že je všechno v pořádku. A třetí záležitost, kterou si možná vybavíte úplně, i no nezná úplně lokalitu, tak přes dlouhodobý nesouhlas městské části, když vezmete pozemek, je kulturní dům Lein, naproti trošku napříč je bývalá včela, dneska tuším autokely, předtím je takový parčík a vedle je rodinný domek.
Přišla nám žádost od vlastníka rodinného domku, že tam chce postavit bytový dům. Městská část jednoznačně zásadně rozhodnutím rady nesouhlasila, od IPRu přišlo stanovisko, že je všechno v pohodě, že bytový dům tam být může a že to je bez problémů. Takže a to jsou tři poslední věci. A teď to zase nechci brát politicky, ale přišlo to teď, když už se změnila politická reprezentace na hlavním městě. Já jsem volal prvnímu náměstku Laváčkovi, říkal jsem mu toto, dával jsem si s ním zkoušku. On říkal, že musíme nastavit lépe komunikace, že se to nějakým způsobem musíme říct a podobně, ale tato stanoviska jsou vydána. Takže tady vám jenom ilustruju, jakým způsobem probíhá ta dobrá komunikace s IPRem. A když jsem napsal řediteli IPRu panu Boháčovi, myslím, tyhle ty konkrétní věci, že je tam s tím ten problém, tak on odpověděl mi, že vlastně v rámci stavebního řízení se můžeme odvolat a že podle nich je to v pohodě. Tak to jenom, abyste věděli, že i s tím se budete potýkat vy jako teď reprezentanti na hlavním městě. Já neříkám, že je to teď nová věc, že to takhle dřív nefungovalo a teď to funguje. Jo. To je prostě absolutní realita, kdy se tady vytvořil tenkrát ještě za primátora Hudečka jakýsi nezávislý orgán, který se chová teda nezávisle, ale na čemkoliv. Sídlí dole ve městě a vůbec neví, co se děje na Praze 13, protože někteří ti zaměstnanci ani neví, že městská část Praha 13 existuje. Vemou si takhle mapu, vemou si územní plán, zakroučkujou to a hotovo. Takže to je realita. Pan zastupitel Mluňák technicky. Já bych vás chtěl jenom opravit ohledně toho, kdo tady vyvolal vlastně diskuzi ohledně té haly. Vlastně kdyby nebylo paní náměstkyně Kolínský, tak vůbec se o tom nikdo nedozví, že vy jste tam vlastně vůbec nějakou pole žádost dával. A díky tomu jsme vlastně žádost informovala, jsme se dali těch 20% zastupitelů, aby se to mohlo vůbec projednat veřejně na zastupitelstvo hlavního města Prahy a tady vlastně informovat místní obyvatel o tom záměru. Tak nevím, proč jako taková podobná diskuze nebyla vyvolána předtím. Teď to znova říkám. Nejdříve jsme se museli na hlavní město Praha zeptat, jestli by souhlasilo s tím, aby tam mohl být multifunkční centrum, předtím ještě park. Tím, kdyby hlavní město Praha řeklo, že s tím souhlasí, tak přijdeme před zastupitelstvo občany a řekneme, tady je záměr vybudovat maximálně třípatrové multifunkční centrum, co byste si představovali. Teď je ta diskuze o ničem. Teď je to jenom o tom, že v zásadě já velmi dobře vím, že jste měli problém s tím, že ten materiál je vůbec zařazen a že by se měl poslat do Kytek rovnou. To je realita. Ten materiál, když neprojde, tak já s tím osobně nemám vůbec žádný problém. Já dokonce budu hlasovat i pro, ať nám to hlavní město Praha s tím nesouhlasí, ať nám to nesvěří. Ale v tu chvíli vám říkám, že je to na hlavním městě, které bude dělat ty studie a my se k tomu nebudeme mít moc v žádném případě vyjádřit. Takže to je celé. Jako ono něco zabít, hodit do toho vidle, to je jednoduché, ale ono se občas stává, že ty vidle potom nejdou vytáhnout a otočí se proti tomu, kdo to nějak myslel. Pan zastupitel Zeman. Já se pokusím zase jenom krátce. Já si myslím, že skutečně v tomto případě jsme všichni na jedné lodi a jde nám v zásadě o stejnou věc. Já jenom z principu si neumím představit, že vyvolám skutečně obšírnou diskusi s občany, to byl náš záměr, jak tady bylo správně řečeno, co vlastně má takové multifunkční centrum, jakou funkci má zastávat, co v něm má být. K tomu je opravdu skutečně potřeba diskuze nikoli formální typu na platformě nějaké agendy nebo i třeba agendy 21, ale to má skutečně daleko sáhlou diskuzi, jak odbornou, tak zejména s zapojením veřejnosti. A já si zkrátka nedovedu představit, že povedu takovouto diskuzi nebo budu se zúčastnit takovéto diskuze, a potom následně, potom po té, co dojde k nějakému konsenzu, jak teda napříč politickým spektrem, tak řekněme i s většinou občanů, kteří budou nějakým způsobem relevantně zastávat nějaký jednotný názor, což je sám o sobě samozřejmě relativně složitá záležitost, ale pravděpodobně taková to možnost existuje i například třeba formou nějakého referenda. Tak já si nemůžu představit, že na to konto předně potom předstoupím jako politik a řeknu, tak vážení přátelé, jsme se tady rok bavili o tom, co a jak má fungovat, a já vám dám houby s octem, protože nám magistrát nic nedá, jako to je v tom Švejkovi. Takže já skutečně nechápu tuto logiku právě zejména v tom smyslu, že mým cílem je, myslím, že naším cílem tohle bylo skutečně zapojit ty občany do diskuse. Takže my budeme zásobovat občany s prškama informací, s prškama různých dotazů, v tom smyslu, co by teda na tom
pozemku si představit, co jim v zásadě na městské části v tomto prostoru schází a pak jim řekneme, že vlastně nic. No tak já si myslím, že lepší to udělat opačně, nejdřív získat ten prostor s nějakým limitem, definovaným limitem, to znamená ten tím výškovým, a potom se teda bavit o tom, co tam bude. Děkuji, ještě technický pan zastupitel Murňák. No a já jen doplním, že pozemek už je svěřený a že vlastně už odsvěřit nám ho opravdu město nemůže už jedině s naším souhlasem zastupitelstva. A tady už je ten záměr. Ano, to máte pravdu, to souhlasím, pozemek je nám svěřen, ovšem z limity, které říkají. Cokoliv byste tam chtěli udělat, na to se nás musíte zeptat. Takže jediné, co my můžeme s tím pozemkem dělat, můžeme sekat trávu, nebo musíme sekat trávu, ale ze vším ostatním se nesmíme od ničeho odchýlit, musí to zůstat tak, jak to je v zásadě, a na všechno ostatní se musíme zeptat, čili je to taková chytrá horákyně svěření, nesvěření. Jo? A proto se na to hlavní město musíme zeptat, proto vznikla vlastně celá tato záležitost, která se týká zítřejšího jednání zastupitelstva. Protože kdyby to byl standardně svěřený pozemek, tak jako je to vždycky a bylo to vždycky v minulosti, tak hlavní město pozemek svěří a tím pádem ten, kdo je ten nabyvatel toho pozemku, tak tam může dělat, co chce, v souladu s územním plánem a tak dále, a tak dále, a tak dále. V tuto chvíli to tak není, jsou tam omezující podmínky, které říkají, nemůžete tam dělat nic a všechno se nás musí dělat. Paní zastupitelka Todlová. Děkuji, já jenom tady pro doplnění. Ten pozemek vlastně v územním plánu se propisuje už od těch 90. let jako monofunkční, to znamená určený pouze a výjimečně pro kulturu a měl tam být původně kulturní dům. A pokud se dobře pamatujeme, tak když jsme dávali připomínky k novému metropolitnímu plánu, tak jsme jasně připomínkovali, že tato plocha nemá být monofunkční, že má být multifunkční a že má být snížen výškový limit. A proto mluvíme o tom, že tam má být nějaká multifunkce. A nebavili jsme se zatím o tom, jaká ta multifunkce bude, která by měla být potom z té urbanisticko-architektonické studie. Přesně tak, děkuji za pregnantní doplnění. Pan zastupitel Hrdlička. Já jenom stručně. Je to záležitost, která určitě jako zajímá nás všechny a je dobře, že se tady o ní bavíme, ale tohle je zrovna věc, o které jsme si mohli povídat ve výboru pro územní rozvoj nebo v komisi, ale v nějaké platformě jiný a nemuseli jsme zdržovat třeba ty, který to nezajímá. Tak, děkuji. Ještě paní zastupitelka Drhová. Třetí budeme hlasovat o tom, jestli může hovořit, kdo je prosím po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, nebo se zdržel. Většina pro, děkuji. Paní zastupitelko, máte slovo. Děkuji, budu se snažit být co nejstručnější. Já teda s úctou tady panu Tohlový, ale myslím si, že žádná urbanisticko-architektonická vlastně studie nemůže řešit zadání funkční využití. Je to naopak, řekne se, chci plavecký bazén a někdo nakreslí prostě plavecký bazén, chci tohle. Čili ta multifunkce si myslím, a už jako i co se týče právě stavění toho baráku, tak si myslím, že je dobré mít poměrně přesnou představu, čemu to bude. A řeknu jako konkrétní příklad, hala, kterou máme tady na Lužinách, hokejová hala, byla dělána taky asi se vším dobrým záměrem, ale pak jsme zjistili, že prostě je postavená blbě na to, aby se tam hrál opravdu hokej. Takže prostě když by zadání bylo, že to má sloužit nejenom jako kluziště, ale taky jako prostě k sportovním účelům, tak to bylo prostě asi od začátku nějakým způsobem k tomu projektovaný. Čili já jenom se přimlouvám, využijeme to teď, ten čas, který možná před budeme mít, upřesnění toho, co tam vlastně chceme mít. Děkuji. Já děkuji, já jenom doplním ta hala pro vaši informaci byla od začátku školní zimní stadion, nikoliv hokejová hala, ale to je detail, ale je to podstatná věc, protože to, že se to překlopilo úspěšný bruslařský stadion, který je vyhledáván občany Prahy 13 a jeho naplněnost je myslím velmi solidní, tak tam nemyslím, že by to bylo úplně špatně, ale hokejová hala se to opravdu nikdy nevěnovala, ani na to od samého začátku. To jsem tady ještě neseděl v tom zastupitelstvu, byla to čerpaná tehdy dotace, která prošla všemi filtry a byla vyčerpaná. Děkuji.
Takže vidím, že ještě pan zastupitel Vaverka bude v respektive toho spolu, prosím. Já si to pamatuju, tak se minutu bylo oficiálně, že se o tom jako hokejové hale mluvilo a byl tady na, myslím, že na stavní základní kamene byl pan Budník nebo bývalý reprezentant mistr světa v televizní hokeji, takže myslím, že to bylo opravdu, tak my máme myslím, že mezinovský bránu. Ano, byl tady pan Budník, nebyl tady jen pan Budník, ale stále tady asi 15 a 20 dobu, co já tady sedím, různý Ferrari a Lamborghini a tak dále, všech možných hokejistů, kteří to tím, že viděli, že tady je co si, kde fungují kompresory a kde se pustí, tak byly plány a záměry o toto přestavět na skutečně na hokejovou halu a potom při znalosti věci zase zabuchly ty zvedací dveře a odjeli a už jsme nikdy neviděli. Ta historie se tady vleče minimálně po tu dobu, co jsem tady, ale ještě i předtím. Technickou pan zastupitel Pastrňák. Dobrý den ještě jednou. Já jsem chtěl jenom pozornit na to, že skutečně bylo to jako první fix na to, co vzpomínám. To bylo koncipované jako školní zimní stadion. A když se to postavilo, tak to bylo normálně otevřitelné zastřešení. No a když se začalo pak diskutovat, že by se z toho mohla udělat hala, ale nikdy nebylo řečeno hokejová hala. No, tak pak se tady řešilo to, že se to zastřešilo se to, ale v životě nebyla řeč o tom, že by to byla hokejová hala, protože ono parametrama stejně na nějaký mistrovský zápas se nebylo, tak toto mi odpovídalo. Tak děkuji. Já jenom bych si dovolil, vypadá to, že na dotazy interpelace se již nikdo nehlásí, takže pojďme tímto bod se nám ukončil a pojďme přejít k bodu různé. Kdo se prosím hlásí v bodě různé? Nevidím nikoho, takže bych se dovolil zastoupení pana starosty potřeba krabické svátky. Doufám, že se vedá spolupracovat s zastupitelstvem v určitým způsobem. Myslím, že dnešní diskuze minimálně na téma podstatného využití pozemku tady byla velmi plodná a naznačila to, že tady na platformě zastupitelstva můžeme diskutovat pozitivně a eventuálně se dopídit i solidní věcí. Takže ještě jednou hezké svátky, končí toto zastupitelstvo. Na shledanou.